Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojka, která je oblečená v bílém, Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. Máš Vilko, sleepy? Proč jsme v bílém? Řekni. Proč jsme v bílom? No? No, tak aké farby má Real Madrid? Aha, bílý balet. Bílý balet. Ne, že bychom tady baletili, ale v bílém budem. Takzvané pusinky. Pusinky. Jsi ty jaký dostal dvě pusinky v nastavení? Je to tak. Je to tak, samozřejmě o tomhle zápase si budeme dneska hodně povídat. Ale ještě než začneme, tak já mám taky info. No? Velko vlna akci. A Velko mi posílal hlasovky a musím říct, že to byla velká paráda. Takže Velko, chceš se nějak obhájit nebo? Nechcem se nějak obhájit, já jsem byl v takom tlaku, v jakom jsem nebyl strašně dlho, to bylo něco neuvěřitelné. Jako říkal jsi, že celá akce byla velký tlak, jak od Milnera na loptu. Jo, fakt, tlak jak Milner na loptu, to bylo něco neuvěřitelné. Ale celé to vzniklo tím, že Luky vlastně chcel, že či jdeme nahrávat podcast. A mne fakt jeden týpek, ja ho neviem, ja som ho, už ho nenájdem asi, ale mi písal, že ty niekde cestuješ alebo na ničom pracuješ a mne tu Práža vonku na jarmuku pije s dekanom. Jo. A tak nejako začal humor nejako, že začal som mu to rozprávať, že kluku, že ty si pil včera, že ja som rozbitý dneska a tak, vieš, blbosti a už to bola jedna veľká komédia. Ešte žmáre. No. Akorát s tím rozdílem kluku žápil malinovku. Ale bol si tam, hej? Jo, byl, tak on Kuba měl narosky děkan, takže my jsme tam za ním právě s Erikem a s Járou jsme za ním jako dojeli a ještě s dalšíma klukama jakože dort a tak, takže jsme mu přáli k narozkám a pak jsme tam byli jako na jeho koncertu a zůstali jsme tam potom ještě na EGA právě na večer. Aha, ale nepil si. Ne, tak já nepil, kámo, od Silvestra jsem nepil tvrdý, že jo? Takže nepil. Měl jsem malinovku, no, jestli se to počítá. Každopádně, pro ty z vás, kdo vydrží až na závěr, tak ukážeme si pár hlasovek. Ukážeme si pár názorných příkladů. Nechcem to dávat na začátku, protože některý z vás mají radši tu seriózní část, takže půjdeme teďka normálně rozkecáno a na závěr k hlasu lidu připojíme ještě hlas Velka. Tak Vilko, můžeš nám říct, co bude v rozkecánu dneska? Liga majstrov, jedna i druhá strana, čiže vlastně oba semifinále, Chelsea, s největší pravděpodobností už má nového majitela, je to takmer oficiálne, Jose Mourinho v konferenčné lige, Pogba do Manchester City, celkom taká špekulácia, která dosť letí a vyzerá byť aj dosť seriózna. Mojes vypadol v Európskej lige, pardon, s Frankfurtom, niečo Atletiku, Bayern, Mino Raiola nakoniec ten svoj boj nezvládol, takže smutná správa. Arsenal predložil zmluvu s Artetom a taktiež nové zmluvy v Barcelone. A vlastne môžeme tam pridať aj zápas Liverpool-Spurs, ktorý sa odohral včera, pretože toto malo, to my sme mali včera nahrávať, ale nakoniec to včera už nestihli. A vlastne zápas sa hral včera večer o 3:45. Ako iste viete, ten zápas bych tam určite dal. Skončil výsledkom 1-1, tak asi môžeme k tomu niečo už asi aj rovno teraz dať, keď je také najaktuálnejšie. Liverpool jasne lepší. klasicky jasne lepší. Ale čo tak vidíme, že proste Tottenham to pochyť tým veľkým tímom vie. Sice pre Tottenham, ja som pozeral, tá remíza tiež nie je veľmi dobrá. Pretože Arsenal im dneska môže odskočiť na dosť veľký počet bodov. Už by to bolo, myslím, 4. Takže pre Spurs tiež tá remíza moc nehrá nejako úplne, ale sa stále ešte môžu spoliehať na to, že Arsenal dneska zakopne alebo v tých ďalších zápasoch, že nejako 2 prehrá. Ale ani pre nich to nie je teda žiadna výhra. No a pre Liverpool nie je to úplne najhoršie, ale Manchester City si môže dovoliť remizovať už. Přesně tak. Ale nemůžu si dovolit prohrát, já jsem koukal i na skóre. Lebo tamto skóre bude velmi těsné. Právě, takže oni si ve skóre nemají moc co darovat. Dneska hraje City s Newcastlem. Já nevím, Velko, kdy vyjde ten podcast, jestli to vyjde hned dneska nebo zítra. Dneska to fakt nestíhám, až zajtra. Jo, takže zítra, takže už zápas City už je teda za náma. No každopádně City dali o 3 góly míň a o 2
míň dostali. To znamená, že mají o jeden gól horší skóre, takže stačí, aby vyhráli 2-0 a mají lepší skóre jak Liverpool. No. Jo. Takže kľudne to môže byť bitka v poslednom zápase, že sa budeme naťahovať o to, kto dá viacej, kto to má lepšie skóre, alebo kto dá viacej gólov v tom poslednom zápase. No, to sa kľudne môže stať. To by si ty mohli muselo jeden prehrať. Zápas prehrať. Museli prohrát, no. Museli prohrát jeden zápas. A hele, tak my jsme to tak trošku předpovídali. Já jsem říkal, že ten zápas s Tottenhamem bude takovej, no, že prostě bude náročný. Já říkal jsem, že tam by právě Liverpool mohl ztratit. A nakonec se i stalo, protože Conte prostě umí tyhle zápasy, no. Určitě, určitě ano, ale jakože samozřejmě Liverpool byl jasně lepší v tom zápase. Na konci tam měl se nějaký Tottenham šancu. Van Dijk tam dal, myslím, tyčku, byl to Van Dijk? Alebo brvno po hlavičke, tak sa jo, mi vidí. Břevno dával. Břevno dával. Sice aj Kulusevský, ale jednoznačne Liverpool bol lepším týmom. O tom ale žiadna. Zase ten gol Diaz je, kámo, jako jasný, kde by to bol kdokoliv iný, jak to nedá, ale Diaz to dal. Diaz to dal. Ale ze štěstím, že ta střela vlastně jakoby nebyla gólová, ale jenom kvůli teči vlastně tam padl gól. No. Mně to přišlo hodně, kámo, mně to přišlo hodně jako Mourinhovský výkon. Takový ví, že zavřeš to, soupeř nemá nějak extra úplně vyložený šance. Kokos, co to tady píčo? Co to děje, kurva? Kámo. Já to počujem tiež. Počkej, já se jdu podívat ven, jo. Ký mimozemšťania tam přišli. Každopádně. Čo je důležité, tak City, ako sme už povedali, že môže prehrať, ale keď sa pozriete, oni z 34 zápasov prehrali 3. Hej, takže ono je to také, že šance, že City prehrá, samozrejme nejaká je, ale skôr by sme sa možno spoliehali na nejakú remízku, hej, že City stráti nejakú remízu, pretože s Newcastlom sa dá remizovať, dá sa remizovať hocikým, ale zase povedme si úprimne, šance, že City prehrá, je už podstatne menšia. Pretože remíza sa stane, štatisticky to vychádza, že City akože s dvojnásobne väčšou šancou remizuje, ako prehrá. A vzhľadom na to, že je to City, posledné zápasy, hej. Majú tam napríklad Wolves, alebo West Ham. Hej, to sú silní súperi, ale to sú presne tí súperi, s ktorými pre mňa City skôr remizuje, ako prehrá. Takže bude to poriadny boj. A neviem vlastne, s kým City prehralo v lige. To mi ani nenapadá. Jeden zápas s Tottenhamom mi tu svieti. A jeden zápas Crystal Palace, ale v lige myslím. Jo, ja som to řekl schválne. Takže Crystal Palace a Spurs sú jediné zápasy, ktoré City prehralo. Vravím, z Wolves remíska je reálna, s West Hamom je reálna remíska, ale dvakrát, no neviem. Má to City lepšie, má to City lepšie určite rozohrané. Ale bola by to prdel, keby to bolo o skóre. Ty kráv. To vole, to by byla, no. Kámo, já bych asi jako můj fakt nejlepší, co by se mohlo stát, kdyby si ty vyhrálo o skóre. No, o jeden gól třeba. To by bylo hrozný hukot. Ty vole, to by byla bomba. A ty si představ, že hraš poslední zápas, vyhráváš 3-0, ale si ty vyhráváš 4-0, ty potřebuješ dát gól, musíš tam dávat bomby, víš, proti tomu druhému týmu, víš, že prostě že naháňaš gól, to by byl masakr. To by byl fakt masakr. To by jsme si užili. A jinak Liverpool hraje taky z Wolves poslední kolo. Tak rozstrieľať Wolves je namáhavé. No to je, no. A mají Aston Villa venku, Southampton venku a Wolves doma. Tak Wolves a Aston Villa majú rovnakú zo City, ale City má ešte Newcastle. A ešte... A West Ham. Takže podobné losy v podstate. Wolves, Aston Villa. Jo. Dalo by sa říct, no. No. Tak ja dúfam, že Stevie bude kolegiálny a ten titul Liverpoolu vezme. Nebolo by to prvýkrát. Nebolo by to prvýkrát. Každopádne som měl radosť toho zápasu včera. Ja som koukal, byli sme si sednúť na vodnici s klukama a úplne som zapomnil, že ten zápas hraje. A pak sedíme, že jo, a říkám, ty pičo, však tam je Conte. A říkám, kurva, on se hraje Liverpool to. No takže místo toho, abych tam povídal s kámošima, tak jsem koukal celou dobu na fotbal. Ja, ale popravde, ja keď vám povedať pravdu, ja som o tom zápase vedel, ja som ho tiež sledoval, ale že pre mňa už vlastne mimo tejto súťaže Premier League, čo je boj o titul, Ligy majstrov, mňa už teraz ten futbal veľmi teraz už nejako tak neláka, jak je všetko rozhodnuté v podstate. Italská liga ešte. Ešte Italská liga, to vlastne včera hral Inter. Včera hral Inter, vyhral 4-2, ak sa nemýlim z Empoli, a dneska hrá AC.
Dneska, áno, dneska večer AC. Takže AC si dneska pustím, budem to pozerať. Určite také, no. Ale inak pre mňa už ten futbal je taký, no... Ja som včera ani United nesledoval, priznám sa. Ja také ne, ja som bol na zápase Neymara. Ja vôbec, absolútne ma to neťahalo, nič vôbec. Takže, jak už to je všade rozhodnuté, to je také, no, nezáživné. Je to o ničem už, no, jak je to rozhodnutý, tak fakt tě zajímá tady jako boj o top 4, což je Tottenham Arsenal. Já nezapomínal bych na Chelsea, která zase ztratila. A Arsenal, když vyhraje, tak bude jenom bod za Chelsea. A zápasy jsou na tom ako? No, stejně. Aha. Arsenal má o zápas míň a o 4 body míň, takže když dneska Arsenal vyhraje, tak má 66 bodů, Chelsea 67. Tottenham 62, no. Tottenham by prostě Chelsea nevypadne z tej top 4, ale preskočiť Arsenal ich môže a pre Arsenal by to mohlo byť dosť akože pekné, by som povedal, preskočiť Chelsea. Arsenal by to bolo úplne brutálne, kdyby skončili tretí nakonec, že jo? No, to by bola akože fakt brutálna sezóna. A veľký shoutout pre Mikela Artetu, ty krásu. Určite, to je ako brutálne, skončiť za těma dvěma Magorama z Liverpoolu ze City, ktorí sú naprosto suverénní, že jo? Sice ako priepas obrovská, ale skončiť pre Chelsea. Ale vyhráli by takovou tú ligu normálnych. No, presne. Ligu normálnych by vyhral Arsenal. Ne, asi. Tak, ale keď sa pozrieme tú formu Chelsea, 5 zápasov, 1 výhra v lige. No, ale hele, tam je to asi, ako víš, že trošku... Akože tiež už o nič nehrajú, dá sa povedať. Jednak o nic nehrajú, nemajú motivaci a zároveň i ty problémy, co se týče klub, převzetí majitel, smlouvy, odchody. No nemá to Tuchel jednoduchý, to vôbec nemá. No. Nemá, ale myslím si, že pre nich by z morálneho alebo takého hľadiska bolo dobre, keby skončili pred Arsenálom. Lebo no to ako náhle skončí Chelsea za Arsenálom, tak to bude také, ako nie že hamba, lebo stále budú v Lige majstrov. Či skončíš tretí alebo štvrtý, je to prakticky jedno. Aj tak si v skupine. Hej, nehráš predkolo ani nič. Ale jednoducho je to také, že povieš si, ty vole, ten Arsenal je pred nimi, že to nie je moc dobré, akože ukazovateľ. Hej, už keď skončia pred nimi, hoci je obod, tak povieš si, no tak záver, vypustili niečo, Arsenal sa tam dotiahol, alebo tak. Ale keď skončia pred nimi, tak to je také, že ty vole, Arsenal ešte skončil pred Chelsea, že čo tej Chelsea robili, keď Arsenal je pred nimi. No jasne, no. Přesne, no. A celkovo je takéto londýnske, vieš, nejaké tam nejaké napätia, vysmievačky, takéto veci. Nebolo by to pre mňa pred Chelsea, akože dobrá vizitka, že Arsenal skončil pred nimi. No to určite ne, no určite by to nebola dobrá vizitka, to v žiadnym prípade. Program ako je na tom vlastne tam? Chelsea, ani neviem, ja som vôbec nekoukal. Arsenal má ešte Tottenham, Newcastle, Everton a Leeds. Chelsea má Leeds, Leicester, Watford. Ale dva domácí zápasy venku jenom s Leedsem. Mají tam ešte FA Cup s Liverpoolem. To je pre nich asi taký, že kľúčový zápas asi v tejto sezóne. Určite, tak ja, to je jasný, no. Inak pozdravujeme Romelu Lukaka, ktorý ešte dal gól. Ty vole, kluk. Ja som ani nevedel, že žije. Ty vole. Romelu. Zapomňu, že hraje ešte. Big Rom, chudák. Dokonca dva dal, pardon, on dal dva, on ešte penáltu premenil. On dal dva góly včera, Romelu. Ajo. Ty vole. Viem 2 minút, ty vole. Tak to je strelec proste, ty vole. Ne, jasný. Za tých 120 miliónov sa fakt vyplatil. Hodne cením, no. Pozdravujeme Ronceka, ktorý je problémom United a má už 18. Ne, asi. Ty kokos, hej, ten Son dal zase góla včera vlastne, to je buzera. No, už kámo, iba dva góly chýbajú. Ja som sa tešil, veľmi Sony dal gól, veľmi yes. Jako kámo, ja som sa ale taky tešil, upřímne, akoby proste pro mne... Bych radši prohrál sásku, než aby Liverpool vyhral titul. Tak ja som tu gesebodobu prehral. Moja jediná šanca vyhrať sáskovanie, to naše, alebo stávkovanie, je v podstate iba to, že Son bude lepší strelec ako Salah. A tým pádom tamto bude také potom možno vyrovnané, že kto vyhral tie stávky. Ale ako náhle vyhráš tú 10 bodovú, tak ja ani 10 stávok nemáme. Abo možno máme 12, ale... Tam je konec. No ale tak ako pro tebe je veľká šance, že jestli Messi preskočí do De Jonga, pretože ty máš za 3 body, že jo? No ale to je stále, kámo, 7 stávok viac nevyhrám ako ty. Ja viem, no. Takže ja sa strašne spoliam, že Salah proste už to skazí, že mu to tam nebude padať, čo mu vlastne ani nepadá teraz v posledných zápasoch, až tak v lige. A jednoducho, že ten Sony tam ešte v závere nejako uletí. No ja som trošku doufal i v toho Ronska, že jo? Jenomže United už sú teďka úplne v kundi a už má jenom jeden zápas, že jo? Že oni mají předehráno raketu. Jo, tam už je iba jeden zápas. Takže Roncek už jako je ze hry. A... Ale Son, kámo, je v hre 2 góly. Čo ti ve? 2 góly sú fakt málo. Sony!
Musí kluk. No, no. A víš, co je nejhorší, že já to tomu Tottenhamu přeju tu ligu mistrů, že jo? Takže to je takový, že třeba včera Sony dal gola a já jsem se stejně radoval, jak Sony, že ho dal, že jo? No jasné. Protože prostě ty vole, víš jak. Ale bola by hrozně velká prdel, keby jsme prostě obaja vyhrali naše gisabodové stávky. No to jo, no. Ty píčo. Vieš, lebo to boli také veci, že ty si mal Lukaku, Ronaldo, Salah, Kane. Kane. No. A kámo, vyhrá to Sony, vole. No, ale vidíš, sorry, ale vidíš, čo som ti aj vravel, že jednoducho, aj keď tú stávku možno vyhráš, ale jednoducho vidíš, že sú tam iní hráči a že nikdy sa nemôže sporadnúť na tie úplne najväčšie mená, lebo v každom roku no, je tam, každom roku tam niekto vystrelí. Hej, teraz má Sony, kámo, Sony ale 20. Ale víš, že boli to 4 najväčšie mená, ty vole. Ja viem, tak jedno si trafil, hej, je vysoko, aj Ronaldo je vysoko. No, ale je... Ale vždycky, no, Roncek je taky vysoko. Ale vždycky je tam niekto proste, ktorý tam proste tými kartami alebo tým tabuľkou strelcov zamieša. Jo. Tento rok je to no, Sony, ale aj Jota, ako dobre, Jota má iba 15, ale stále má viacej ako Kane a aj Lukaku. No je, tak Lukaku je úplne v kunde, to nikto nečekal, že jo. Ja som čekal, že Lukaku ty goly proste bude dávať, že jo. A Kane, tak on se, Kane se pak nejak rozjel, ale taky není úplne nejak extra vysoko. On je... Ako je 6, 13 a 13 je na Kane málo. Je, práve, tak to je snad jeho nejhorší sezóna možná. No práve. Takže já jsem fakt počítal, já jsem spolíhal primárně jako na Kane, já jsem čekal, že to vyhraje Kane právě. Mm-hmm. A upřímně, kdybych viděl, že United budou takhle v píči, tak bych tam Ronska ani vůbec nedal, že jo. Mm-hmm. To já jsem právě čekal, že United budou mít mega silný útok a že budou hořet v obraně právě a že Roncek bude sypat, že jo. Což jakoby sypal, ale sypal prostě, vole, že jedinej tam, no. No, asi tak, no. Takže vravím, že vždycky se to oplatí, vravím tých strelcov, že... Vždy tam proste niekto vystrelí, ktorého ten človek fakt nečaká. Vždy. Nikdy to nebude iba o tých štyroch najlepších a že ty sa budú byť o najlepšieho strelca. To tak nikdy nefunguje, takže... To jo, kámo, ale čekal bez, že by... Ja bych čekal to třeba Vardyho spíš, než proste Sona, že bude mít víc golu jak Kane. No jasné, ale no, to je práve to pre, akože na čo som ja stavil. Jednoducho, vždycky tam je niekto taký, čo proste nečakáš. Čo úplne proste ustrelí dekel. No. Takže, jo. Takže... Ja som čekal, že Sony bude produktívny a tak dále, ale ne, že bude mít víc golu jak Kane, ty vole. To je úlet. Jako... Je to úlet veľký. Sony je proste má bombovú sezónu, akože to je neuveriteľné. Totálne. Dáva góly, keby ešte také forme bol Kane, ako dobre, Kane má 13, ale keby bol taký ten typický Kane, že proste 20-25. Ty dva, sú z tretí, ako jo. Táto dvojka, ako fakt, Kane, Sony, a to nielen kvôli tomu, že hrajú spolu, ale oni ak si aj rozumejú na tom ihrisku, chápeš? To je fakt, to je brutálna akože dvojica oni. Súhlasujú. Lebo oni tam hrajú reálne v ofenzíve sami. No, Kulusevský, ale taky hraje dobře, kámo. Kulusevský je teraz tiež dobre, ale že to je veľký plus pre Spurs, že zrazu prišiel Kulusevský, ale jednoducho veľkú časť tej sezóny, dokým neprišiel Kulu, to fakt bolo iba, že Sonny Kane. Aj teraz, keď si videl proti Liverpoolu útočiť, to iba ich dvoch vidíš útočiť, ten Kulu tam dobehne, ale nejak nikto. Oni tam sa dvaja, oni dokážu proti piatim tam kombinovať nejako protiútoky. Oni sú fakt neuveriteľná dvojica Sonny Kane. Je ako to fakt. Tak, no. To je... Neuveriť. A Sony to je môj miláčik, to viete, 20 gólový kluk, ide prekonať Salaha. A Vilko je... Salah bojuje o smlouvu. A Vilko je tam. A Vilko je tam potom v tých sáskach. Ešte keby ten Messi vyšiel, ty vole. Leoš. No, kdyby vyhrál ten Messi tú tříbodovou, tak seš 100% vyhraješ. Jo, lebo to je 13 bodov, 10, ty by si vyhral, OK, tak 3 peme do plusu je hodne, no. Ne, to je fakt raketa. To já jsem tu 3-bodovou dal jenom kvůli tomu, že jsem počítal s tím, že už není šance, že bych prohrál tu 10-bodovou. Mm-hmm. Takže jsem to možná trošku debal, ale uvidíme, jako závěr sezóny je stejně vyrovnaný jako závěr Premier League. Je to tak? Závěr stávkovací sezóny. Závěr stávkovací sezóny. No můžeme asi přejít rovnou na Ligu mistrů, ne? Je to tak? Tak první zápas, tam můžeme asi ten Liverpool s Villarrealem, kde to chvilkama taky vypadalo hodně zajímavě, jak Villarreal dal ty dva góly. Hodně zajímavé, přiznám. A já si říkám, ty píčo, tak co, tak budem do prodloužení, nebo co se tady děje? Já jsem žádným případem čekal, že Villarreal dá dva góly, ty vole. No. Ale pak bohužel, prostě zbytečný chybky, tak zbytečně tam padly góly, no tak nakonec prohráli, jako i ten druhý zápas 3-2, no. A určitě asi i Klopp jim dodal poriadně vyžrat té kabíně, no. Určitě, no, ale ty vole, když jsem to viděl, tak já říkám, ty kráso, tak co se tady děje? My jsme byli v Brně, víš, točili jsme jako beta videa a řešili jsme, že co budeme točit další den, ne? Kámo, Villarreal dal na 1-0, tak říkám, hele, jdu to zapnout, já jsem ani nepočítal, že se tam něco bude dít. Říkám, hele, zapnu to a bum, druhej, ne? Já říkám, kluci, teďka nevnímám, jdu vedle.
Takže jsem odešel, začal jsem koukat, no a pak tam začalo padat, říkám, kurva, no, tak to je píče, no. Takže. Já jsem to popravdě očekával, jak bylo 2-0, že ten Liverpool to tam dá. Já jsem to mal tak pustené na obrazovke a teraz dost věcí mám do školy robiť, takže mal jsem tak pustené a očekával jsem prostě, že ten Liverpool tam ten gól dá. Zvlášť potom poločase, kámo, to... No, klub je velký motivátor, takže... Jo, to jako určitě, no. Ale na druhou stranu, já jsem si říkal, hele, zázraky se dějou, kluci z Michalovic byli ready. No, nevíde nám podcast klukům z Michalovic. Nevíde, je to škoda. Takže budeme jak vlastně Liverpool, no, ten Martes nám tam zase naloží, ty kráso. Hele, v lize, hele, neví to zápase s Tottenhamem, tak možná. Máme náboje. Máme náboje, kluci z City tým pádom neprídu. Jsme očekávali, ale. A budeme tam mať tým pádom Real Madrid. No. Kedy sa hrá, ty vole? 28. Ďalší, kámo, no ja to ani nechcem komentovať, chcem byť taký viac, opäť, že seriózne ideme, ale 28. ja som celý víkend, môj najlepší kamarát má rozlúčku so Slobodou. Ty pičo. Tak ja tú Ligu majstrov neviem, ako budem pozerať, ale bude to poriadna jazda. Ty vole, okej. Okay. No, ty vole, tak to vyšlo pekne na hovno, že sme mohli dať streama, no. No to, nie. Ja budem niekde v Bystrici, snáď triezvy. Kokos, no. Ty vole, no. No a oni kluci asi budou chtít koukat, jako asi to, no. Bude to jazda. No, okay. To bude pozerať okay, někde okay. V Bystrici, alebo kto je z Bystrici, prosím, dajte mi vědět nějakou lokalitu. Mě už tam chlapci na Instagrame písali nějaké, ale kľudne můžete pridať nějaké ďalšie. Já se určitě pridám. Nevím, cítě si budem v stave velmi dobrom, ale určitě budem fandit Realu Madrid. Yes. No a pojďme k tomu Realu. Škoda. Tak kámo, my jsme letos nedali ani jeden stream v téhle sezóně. Ani asi nedáme. Jestli jeden. Maximálně... Jeden jsme dali s Marťasom, nie? Fakt? Se ani nepamatuju, ty. Jo, kámo, určitě jsme dali. Nedali jsme ani jeden stream? Já nevím. Já si nespomínám teda na žádnej. Ale je to možný, že jo? No, každopádně... Co jsi chtěl povedať? No, a myslím, že teďka jeden jo právě, asi jo. Asi jeden jo, čo streamoval Dan. Jo, vidíš, jo. Nebyl to ty vole City Liverpool. Jo. No, ale tak teoreticky jako potenciální stream je poslední kolo Premier League a poslední kolo Série A. To jo. Jsou potenciální streamy ještě. Určitě ano. Teoreticky tam by mohlo být AC Inter, kdyby se hrál... Kdy se hrál vlastně poslední kolo Premier League? To je těž dost důležité jinak povedať. Lebo ja to mám také, ako ja fakt, ja mám jeden voľný víkend do odchodu do Ameriky, lebo ja tam mám samé svadby aktuálne, brat má svadbu, najlepší kamarát má svadbu a tieto všetky jazdy. 22.5. Tak to je ten víkend, kedy som free. Jo. To je ten jediný voľný, ktorý mám. Takže to je super, no. Akurát, ako to urobiť, lebo tam budú súbežne bežať tie zápasy, chápeš? Tak nějak, že bychom to streamovali, takže súbežně budeme pozerať dva zápasy a dáme no, streamik. No jasný, dávali, že bychom koukali třeba na dva zápasy, nebo víš co, jeden bude koukat na jeden, druhý na druhý, víš, jakože... Mm-hmm. A nějaký pokec, to... no to by bylo fajn asi. No během toho, jako jenom City Liverpool samozřejmě, že jo, ale... A potom doufám, že počkej, že to ACčko Inter bude v jiný den, já si to jdu zjistit. Ale zase tam stále je třeba povedať to, že jednoducho možno to nebude, lebo nevíme, ako budú pokračovať tie zápasy ďalej. No jasný. A 22. je to AC Inter, ale... A v čase? Ale je to, že... No, je to dobrý čas. Je proste skončí AC Inter a začína... Nebo skončí Itálie a začne Premier League za půl hodiny. Fíha. Takže ideál. Takže by sme mohli dát klidne takovej, že... Maratón. Itálie, maratón a potom hned Premier League, no. Pokud... No, uvidíme. Uvidíme, ako to celé bude vyzerať. Možno dáme iba tú taliansku ligu, alebo... A nebo to bude rozhodlý oboje. No to bude už rozhodnuté, to je ťažko povedať. Keď to bude o 3 body, tak to môže byť zaujímavé, lebo City môže stále prehrať. No jasný, ale práve. Ale kľudne sa môže stať, že v 10. minúte bude vyhrávať City 3-0. Hej. Jo. A ten stream bude už len taký, že no tak City vyhralo titul, no poďme to oslavovať. No, to oslavíme. To oslavíme, to určite to oslavíme. Čo oslavíme je tiež titul Realu Madrid Lige majstrov. Je to tak, to taky budeme oslavovať. To budeme hodne oslavovať. Ja budu oslavovať i titul pro Chelsea. Ve fake-upe. Přesně tak. Já tiež. Hodně.
Kámo, ale ono, ja fakt, ja nechcem byť taký, že veľmi podripovačný, ale kámo, ono by to bola hrozná prdel, keby fakt nakoniec Liverpool vyhrá iba FL Cup. To Carabao taký pohár. Ako jo, ale cháp, akože mne by ich bolo akože trošku aj ľúto tých ľudí. Jo? A asi trošku. Nie, ne. Ja nie. Ako nie, ale ja keď sa žijem akože do ich kože, že vlastne odohrám maximálny počet zápasov, všetko, čo sa dá, odohrám, všetky finále, však som vo finále a vyhrám potom iba ten Carabao Cup, tak ja si to neviem predstaviť, ja by som bol asi aj zdeptaný. Tak community sheet třeba daj potom. Jo, super. Ja vlastne ten by taky nehráli, ty vole, kdyby prohrál ligu. No, vidím. Ja nehrám. Kurva. Chápeš, takže ja fakt, keď sa teraz cítim do pozície fanúšika Liverpoolu a že to nakoniec vydá iba na ten FL Cup, tak ja budem taký, že hrozne smutný. Budeš smutný, to hrieš zase na srdíčka, jsi falšnej. Ale nie, však ja vravím, že keď sa vcítim do kože fanúšika Liverpoolu, tak by som bol hrozne kámo deprimovaný, smutný. No tak jasne. Jasne, že ako ja, jak fanúšik United osoba, budem proste šťastný, ale ja viem, že keď sa cítim do tej pozície, že si suverénne najlepší tým na svete, lebo si... Suverénne nejsou. Tak, dobre, suverénne. Tak. Ale sú, ako súhlasím s tým, že Liverpool je momentálne najlepší tým na svete. No, tak to poviem. Si v štyroch finále a ty vyhráš iba to jedno najmenej podstatné, tak akože môžu sa fanúšky o Liverpoolu akože utešovať ako chcú, že proste sú, ale jednoducho tie trofeje tam nebudú nakoniec. Možno, samozrejme, to je len čistá hypotéza. A jednoducho... A furt ešte môžu vyhráť jak ligu, tak ligu myslím. Jasné, môžu, oni môžu mať 4 trofeje stále, však ja neviem, ja len tak sa snažím do toho tak akože vcítiť, že teraz predali, remizovali zo Spurs a tak, majú Real v Lige majstrov a tak. Vieme, že Real nehrá v finále, on ich vyhráva, takže budú to mať ešte náročné. Ale zase, kámo, na druhou stranu, proste ten Real je slabší, jak si ty. Je. Ale keby si bol Liverpool, že s kým by si sa radšej hrať? Zo City alebo z Liverpoolu? S Reálem, 100% s Reálem. Vážne? Určite, jo. Tak ten Reál je fakt slabší, kámo, to bylo vidět i v tom zápase ze City. Jakože, prostě... Kámo, ja neviem, či chcem hrať finále. Ja neviem, či by som chcel hrať finále Ligy majstrov proti Reálu Madrid. Proti tomuto Reálu. Kámo, to je ten istý Reál, čo vyhral pred 4 rokmi. No to není, kámo. Ale jakže nie, kto tam je iný? Dobre, tak pár hráčov sa vymenilo, nevravím, ale kámo to jadro... Roncek tam není, že jo? No dobre, ale kámo, že tam Benzemu, ktorý je úplne teraz... Jako to jo, ale... Najlepší hráč na svete proste teraz. Lepší ako Roncek. Jo, jako... ale není lepší ako Roncek. Ale je lepší... No kto je teraz najlepší hráč na svete? Poď mi najlepšieho hráča na svete. No dobre, tak ako teďka momentálne je Benzema. No však jasne, že tak nie je celkovo lepší Benzema, čo si blázon. Čiže ja to vravím, akože aktuálne majú najlepšieho hráča na svete. Suveréne. No teďka jo, no zase suverénne není nejlepší, ale je nejlepší. No jasné, je suverénne najlepší. Není suverénne, je nejlepší. Ne, suverénne najlepší. No je nejlepší, není suverénne, kámo, jakože. Tak povedz mi, kdyby prostě vypadl v té lize mistrů, tak se taky říká, že jakože jo, je nejlepší, ale není, kámo, suverénne, je prostě nejlepší, momentálně Benzema. Suverénně určitě. Jednoznačně si zaslouží zlatý míč, ale... Ale je vidíš, jednoznačne si zaslúži zlatý míč. Si nemáš konkurenciu. Povedz mi druhého hráča. No ktorý tak pre neho mal byť nejakou... Furt, že jo? Ale on vypadl proste v lize mistrů, ale čisté jeho výkony byly brutální. No jo, s Villarealem, no. Ale tak s tím vypadl málem i Liverpoolu. A... No ale málem, ale nevypadli, vieš. No. A neviem, ako mal, aké mal levači. A tak za to kámo nemůže. To je, jak kdyby skritizoval, tak Roncek je teďka, víš co, horší jak Lukaku, protože Lukaku je před ním, to je píčovina, že jo? Ja viem, ale za mňa akože jednoznačne. Jednoducho ten Benzema za mňa ťahá Real, hoci možno Real nehrá tak dobre. A jednoducho Lewandowski, hoci má brutálne čísla, on má 49 gólov a 6 asistencií. Ale jednoducho výsledok je ten, že ani tými svojimi tými gólmi ten Bayern nedokázal nejako posunúť ďalej. Ja to beriem čisto z pravdu, že hodnotím zlatú loptu a jednoducho hodnotím zlatú loptu, ktorá je akože súťaž pre akože najlepšie individuálneho hráča, hej, aj keď vieme, že častokrát to tak nie je, možno to vyhrá stále Messi, ale len chcem povedať, že keď si dám fakt ten rebiček zlatej lopty a budem hovoriť akože duely alebo nejakú tú tabulku alebo tak, jednoducho prvý je suverénne Lewandowski, či suverénne Benzema, ani neuvažuješ nad niekým iným. Za mě je první, ale ne o moc prostě předtím. Jako takže reálně bys se zamýšlel nad tím, že či dáš na prvé místo Benzemu alebo Lewandowského? Já vůbec. Ne, to nezamýšlel. Dal bych určitě jako Benzemu, ale dejme tomu, kdyby to bylo, já nevím, z body, tak třeba prostě Levovi bych dal třeba 9 nebo 8,5 a Benzemovi 10.
A prostě tomu třetímu bych dal třeba 6, nebo víš, jak takhle, víš, jak to myslím. Tak třetího bych prostě nevěděl asi ani určit popravdě aktuálně. Taky nevím teďka momentálně, no, nevím jako komu. Možná ten Salah, kámo, ten má výbornou sezónu. Ako výbornou, a teraz zase, hej, že teraz ten druhá polka byla slabšia produktivně. Jako jo, ale sezónu má furt výbornou. Ale prostě Benzema, Lewandowski je top dvojka. Jo, a za mě Salah je asi třetí, jakože tam mě nenapadá moc, kdo by tam byl jiný jako třetí, no. Přece jenom on zase tahal ten Liverpool, je nejlepší střelec i asistent Premier League, to prostě jako jsou velké věci. 4 finále. No, 4 finále, takže jako Salah by tam měl finále, do toho finále třetí. Afrického pohára sice nevyhrál, ale dostal tam ten tým. Jo. Takže, no, tak Salah je asi třetí, no. No ale zpět tomu zápasu, že jednoducho, nevím, já... Možno to je fakt len taká v hlave nastavené, ale jednoducho... Je fakt to, proti kamo... Reálu by som nechcel hrať v finále. Fakt nechcel. Ale to je podľa mňa jenom proste psychologická vec. No ale to je pre mňa dosť dôležité. Jo, ale já si nemyslím, že tohle mají ty hráči prostě v hlavě. Jakože víš, že naopak si myslím, že tam jim myslím, budou chtít oplatit to finále. Myslím, že to nemají v hlavě. Já si, ako, nemyslím že, si, ne, že ne, si řeknou, hej, Real Madrid, prostě ty... Oni viděli, že ten... Tak možno oni nie, ale jednoducho, já nevím, prostě taká ta psychika, že hráš v finále proti Real, to pro mě to musíš někde mať, že to podle je Real. Podle mě tam bude hlavní psychika, že hrajou vůbec finále. Jo, tam z toho už budou prostě takový, že... Zvlášť, když jim nevíde ta liga... A náhodou by jim nevyšel i ten FA Cup. Tak to bude hrozný tlak. Extrémním tlakem. To budou pod extrémním tlakem. Ale nebude to o Real Madrid, ale bude to spíš o nich. Já si myslím, že mnohem větší problém je ten quadruple. Že prostě ten tlak toho, že můžeš být nejúspěšnější tým v historii. Alebo můžeš prehrať všetko a těž to nebude. Jo, a nebo můžeš dojebat všechno a vlastně nikoho ta sezona zajímat nebude. No. Ale kromě fanoušku Neapola. No právě. Ale co jsem chtěl ještě povedať, že trošku tak odbočím, ale já si pamätám, že myslím, že to bol to Maldini alebo Inzaghi alebo nejaký hráč AC-čka rozprával, že vieš, ako mi tam prehrali 2005 to v finále proti Liverpoolu. No. Nie, tam, bol tam comeback a potom o 2 roky hrali ďalšie finále, to už AC-čko vyhralo, ale oni tam dostali v závere zápasu gól. Akože znížil Liverpool, myslím, že na 2-1, ak sa nemýlim, a povedal v tom momente, že ten, že bol úplne v prdeli z toho. Lebo že sa mu premietlo úplne celé finále spred 2 rokov a že normálne v hlave mu proste bežali myšlienky, že zasa to ide posrať. Mm-hmm. Takže neviem. Ale nakoniec to zvládli, že jo? No, nakoniec to zvládli, ale vravím, že jednoducho tá myšlienka, že proste zasa to ideme proste posrať, mu tam prebehla. No, kámo, ale tam to bolo to fakt dojebal Karius, kámo. Že víš, a ten Karius už tam prostě není. Já vím, ale víš, ale stále prostě si povíš, že finále proti Realu. Real, nejúspěšnější tým. Tyvo, to tam, nevím. Já možno jsem taky, že trošku, já jakože mám aktuální Real Madrid rád. Mně se jakože páčí ten tým, jako, hlavně kvůli Benzemovi, hej. Takže já možno taky jsem trošku viacej subjektivnější, ale vravím, já osobně proti Realu by som v životě nechcel hrát finále. Vzpomeň si na finále, které prehrál Real v Lige majstrov. Jo, prostě, jako jo, no. No, prostě oni vždy to vyhráli. Mm-hmm. No vždy ne asi, ale jakože nepamatuju si, kdy prohráli. No, nevím, za mě... Hele, jako souhlasím s tím, ale za mě Liverpool je letos fakt jasně dál a... Je. Bude to o hlavě, bude to prostě o hlavě, oni to nesmí prohrát v hlavě, protože fotbalově jsou jednoznačně lepší Liverpool. Jsou lepší, určitě jsou lepší, to nemusíme o tom, jasný favorit musí být Liverpool. Já len vravím, že já osobně, keby i na ten zápas prostě... Mám to v hlave, že je to proste Real Madrid. Fakt. To proste všetci vedia, že Real Madrid, to je ich súťaž, tá Liga majstrov. Neviem. Ja osobne, ako viem, opäť je to subjektívne, Real Madrid, finále Ligy majstrov. Fakt. Tak ako ja taký proste, tak ja tomu Realu hlavne budú fandiť, že jo? Ja im tiež budem fandiť, ale ja neviem, ja som proste taký, že aj keby hrali finále proti tomu City, že z nejakou inak by bol ten pavúk, ja idem Real. Tak to by bolo jasné. Idem Real. Idem Real. Aj keby hrali proti Bayernu, fakt idem Real. Mm-hmm. Jednoducho, ja neverím tomu, že Real prehrá v finále Ligy majstrov. Fakt tomu neverím. Ale to úplne v klidu sa ako stát môže. Môže, to, ale ja tomu neverím. Jo, ja proti Liverpoolu taky ne. Takže tak. No, chcem sa vrátiť ešte k tomu zápasu semifinále, pretože ten bol docela jako zajímavý. On byl hodně zaujímavý.
jsme přeskočili na finále a na taky finále. Jsme přeskočili ten klíčovej, proč máme tady dneska bílý trika na sobě. Je to tak? No, tak City zkušeně. Jo, City jako hodně zkušeně. Jak to vždycky říkám? Já vždycky říkám, že Arsenal s Arsenalovatí, ale nemáme žádnou frázi pro City. Co oni vlastně udělají. Oni mi vlastně říkáme no Guardiola. Guardiolovina. Jako... Nebyla to úplně Guardiolovina. Jo, Guardiolovina, ale on neudělal žádnou Guardiolovinu. Jako možná to stáhnutí Kevina, ale to nebylo taky, že klasická Guardiolovina. Jenom to bylo, že to jako jde zavřít. Jako díval jsem se, proč teda stáhl Kevina. A ale zase nemůžeme teraz rozprávat, že keby tam bol Kevin, tak by ty dva góly nedostali, alebo niečo. To skôr ovplyvnilo to, že potom, v tom predĺžení, tam bol jeden ofenzívny tým a druhý hodne defenzívny. Jo. Hej, že tam už ťažko bolo niečo vymysliť, ale akože nedostali by s Kevinom tie dva góly? Kápeš, akože... No, jasne. To ne. To práve nedá sa to označiť za klasickú Guardiolu. Za mňa absolútne to nemôže ísť na Guardiolu. Ja som už čítal samozrejme komentáre, že Guardiola blá, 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 že ja zás to prehral. Za mňa to nemôže ísť za Guardiolom. Fakt nie. Mě tam pobavil se Štěpán, co tam dával, vole, v té skupině. Jo. Samozřejmě jako, já tam byl non-stop ve skupině Bayernu během toho zápasu. Já říkám, to je skvělý, ty vole. Já vždycky, když si ty prohrává, tak jdu do naší skupiny s Bayernem, protože... Gundogan je pán porážka. Od finále ve Wembley znova jim přinese smůlu. To písal Štěpán, keď ještě bylo stav, že postupovalo City, hej? Kuba mu písal, ne, hotovo, anglické finále. Štěpán píše, Gundogan prohraje 2-1. Kuba píše, 0-2 break Fodena bude, tolik štěstí mít nebudou už Real. Finále win Liverpool. No a počkaj, jdeme ďalej. Počkej, můžu teďka já. No, pojď. Půjdu a teďka Kubajs, jo? Guardiola je sráč. Takhle jako zbabělec vyndá KDB ho a modlí se, aby to ubránil a pak mu to chybí. Ty jsou bez něj jak auto bez turba, strašný. Prokaučovaný zápas naprosto. Můžeš teďka Štěpána ty. No Štěpán vlastně, on predpokladal ještě před tým striedaním, že prostě City to posere, že Gundogan je pán porážka, lebo prehral vo Wembley 2013. a jemu to fakt vyšlo. Štěpán je král. Ještě Štěpán napísal, není to utopie, i když dají první v 89. minutě. A zrazu poserou se a 2-1. Takže Štěpán, jaká Jolanda, ty vole. Štěpán to predpovedal, pretože Gundogan je pán porážka. Môžu za to Gundogan, ne. Proste. Je to tak. Chceš ešte prečíst tú poslední od Štěpána? Počkaj. Začína to ten Guardiola. Nevidím to. Je to hned pod Kubou. Takže divím si už od toho. Toto myslíš? Divím si. Ne. Tak počítaj ty, já nevím kterou zprávu. Jo, ok. Takže Štěpán zareagoval na tu zprávu od Kuby, kterou jsem psal. Je to, a začíná, ten Guardiola. Je tam chat Štěpána s nějakým Marcelem, nevím, kde je Marcel. Každopádně Marcel napsal kokot. Štěpán na to reaguje, jak stáhl De Bruyneho. Zároveň další zpráva od Štěpána. Dívím se, že už od toho kokota dávno neutek. Je poslušnej, no. Takový má ten kokot rád, jak psal Ibra v knize. Miluje mít kolem sebe školku. takže tolik náštěc s Bayernem a kluci tam jedou jako velký parády. velký parády. Ale ten Štěpán, jak to předpovedal, že 2-1. A i když dají první, ty vole, masaker. Cením, no. Masaker. Ja som to pozeral s kamošom a hovoríme, no, že potrebujeme ďalšiu magickú noc, nie? Aha. A v tom zrazu mu zavibrovali hodinky. A vraví, kurva, 1-1. A vieš, piči, vieš, a my testeli, vieš, máš spoždenie. Hovorím, rýchlo vypínaj hodinky. Rýchlo vypínaj hodinky, kámo. A on ich ani nestihol vypnúť, už vibrovalo. 2-1. Dva jedna, ty pičo. Tak to bola úplne magická noc. A potom, ak dal penaltu, tak to bol totálny výbuch. To bolo krásne niečo. Bože môj, my sme hrozné bomby. Hrozné bomby, týba ten Real. To bol skvelý zápas. Všeobecne, akože semifinále City-Real, to malo všetko. Extrém, to bol dokonalý, absolútne dokonalý dvojzápas. Ty vole, ja viem, že sa tohle vždycky říkám, že to je v takém návalu emocí, ale fakt jeden z nejlepších dvojzápasov, ktorý som kde videl. Určite áno. Ani, akože... musel by som asi robiť poriadny akože research, že ktoré bolo lepšie, samozrejme vždycky tam tá Barca PSG, ale tam to bolo také, že tá Barca to otočila, hej,
že bolo, to, bolo to veľmi super aj však, ale toto bol fakt taký zápas, že vyrovnaný, ako City bolo lepšie, ale akože výsledkovo to bolo vyrovnané, emócie. Ale mňa to vôbec nečekal, to na tom bol ten najväčší úlet, že City bolo celý dvojzápas suverénne lepší. Ale že suverénne. Už ten první zápas, proste 4-3, byl pro Real tak trochu zázrak, že to skončilo jenom pokole. Ja som reálne 4-3 oslavoval s kamošom. My sme si, no tľap, my sme si tľapli po zápase, veľmi 4-3, dobrý výsledok. Na to, aký to malo priebeh zápasu, super. Přesně, taky. To úplně v klidu za mě mohlo skončit 5-1 pro City, nebo 6-1. No, úplně v pohodě. A právě skončilo to 4-3, což jako jim dalo nějakou hratelnost do odvety. Ale jak tam dával góla Mahrez, myslím, že to dával za to City. V tom druhém tak... zápase? No. Hej, hej, Mahrez. Jo. No, tak jsem si říkal, ty vole, tak to je hotovo, to už prostě City nepustí. Že to fakt? A pak bum. Jo, já jsem vedel říkal, stále. Hotovo. Já jsem vedel stále, hovorí, magická noc musí prísť. Fakt? Kámo, já jsem, hele, já padl gol Mahreze na 2-0, já jsem si stišil televizi a jako nechal jsem to zaplý, ale už jsem fakt s tím vůbec nepočítal. Stišil jsem televizi a šel jsem si pomalu stříhat podcast novej, ne, co jsem jako vlastně vydával teďka v sobotu. A říkám, hele, stříhnu si to a během toho začal jsem stříhat a bum, gol na 1-1. Já říkám, ty pičo, hele, asi už jakože to je všechno, ale a vůbec jsem kámo nevěřil, že padne druhej, ale vůbec, jak padl na 1-0. A říkám, ty vole, hele, kdo ví, co se stane, jdu se prostě koukat. Takže jsem vypl kompa, zasnul jsem světlo u stolku a šel jsem si sednu na sedačku. Kokos, já jsem si sedl na sedačku a padl na 2-1 a to tady málem zbořil, ty vole. Kokos, já tady začal utíkat po celém bytě, ty vole, bouchat do stěn, bouchat do dveří, zhodil jsem židli na zem a říkám, kurva, ty vole, lidi, je to tam, ty vole. Takže jsem začal, a nechtěl jsem ještě moc oslavovat na storíčku, ten výsměch jsem si nechal až na poslední storíčko úplně. Mm-hmm. Úplně jo, trebalo, celé to mohlo na penalty dopadnout hoci, jako? Právě, nechtěl jsem, protože mi bylo úplně jasný, že Liam by to pak vytáhl. No jasné. Takže nakonec vyhráli. A takže toho jsem se bál, protože Liam s Danem jsou nevyspytatelný. Takže jsem si říkal, hele, radši to poklidím, budu se tady radovat takhle ve svým soukromí a pak to dám ven, až ten výsledek bude ofiko, aby to nemohlo být použito proti mě. Jediný, co proti mě můžou použít, je, že United prohraje 4-0 s Brightonem. Což... Jsem docela v klidu. Ale my jsme to neviděli, takže čo oči nevidí, jako by se nestalo. Ne, asi. Takže jasně, o co jde. A jsme sedmí a sedmička je oblíbený číslo, takže jako... Presně. A máme Ronaldo. Jak mě chceš, to sedmičko. Jak mě chceš rozhodit. Ale já milujem to, že prostě my reálně jsme prostě úplně v kunde a my si kámo, aj tak robíme z každého prdel. Jak ja proste hovorím, kluci, tak čo? Do Bayernu píšem skupiny. Kluci, tak čo? Nejaký ako zástupcovia Villarealu, vieš? A proste Bayern suverene 10 rokov to tam drtí všetko. Celú ligu. V Lige majstrov sú vždycky najväčší favorit skoro. A proste ja aj napriek tomu, že United je v totálnej kunde, tak proste ešte do nich rýpem, že proste či nejdu ako zástupcovia Villarealu, vieš? Proste ja si dávam rôzne. Mne to je úplne jedno. Ja si dávam aj tak bomby. A vždycky to nejako otočím, vždycky to nejako uhrám, že proste na ten United, že proste my sme v pohode. Ale tak to je kámo tím, to je tím, že jsme úplně v prdeli, protože kdyby jsme byli v takové situaci, jako je třeba Liverpool, tak bych v pohodě jako nebyl, protože kámo, prohrát ve finále je prostě, z toho bych měl fakt nervy, to je fakt nasraný, kámo, extrémně, a nebo i tu ligu, že jo, že zase ty vole, pokousek, já bych měl fakt nervy, ale takhle, jak je to v piči, jak si říkáš, no ty vole, no tak to je, tak jakože, prostě jak si říká, do mrtvejch se nekope, že jo, a prostě, takže to je takový, že no, tak jako, to co, vole, no, co jako. Nic. Nic, presne. Takže oni keď niečo povedia, že 10 rokov ste v prvom, tak čo, tak sme, no, vieš niečo. A povie si, aj tak proste niečo vyťahne vždycky, niečo sa dá stále použiť. Ne, asi furt, kámo. I když ti to řekne ten fanoušek Liverpoolu, ktorý má, že si tu teďka svoji éru, ja vždycky, no, ty anglická Neapol. Víš, a proste ako, no, takže ako, dáš si to stejne, v pohode. My si to vidíme stále, fakt. Je to tak. Akože kopať si do fanoušekov Liverpoolu aj v tomto období. Alebo do City, alebo do Bayernu, ako to už chce poriadne gule, ale my to dávame. No jasne, žiadny problém. A to hrá všetko proti nám. Jak to myslíš? No akože,
myslím si, že majú viacej nábojov proti nám, ako my proti ním. No to jo, ale důležitý, jestli náhodou mají náboje, takhle. Náboje mají, otázka je, jestli ty náboje můžou zranit. Slepé mají, oni mají slepé náboje. No asi mají slepý, ale protože do United můžou kopat jak chtějí, ale podle mě nikdo nekope do United víc jak my. Takže jako, kámo, když se podíváš třeba na ty ceny, tak to byl extrémní výsměch United jenom třeba. No jasné. To byl jako jeden velký výsměch United a jakože kdo by si takhle udělal prdel ze svého klubu. No. A to je, kámo, tak, když si děláš prdel sám ze sebe, tak si těžko z tebe někdo může udělat prdel, chápeš? No jasné. Jako, nebo právě. Tak, aby tě to urazilo. Aby to urazilo. Takže, no, to je jakoby... To už potom musí být možná také osobné, alebo něco. My si robíme srandu s klubou a ne z těch lidí, hej, takže no, chápeš ma. No. My si nerobíme srandu s konkrétních fanoušiků, hej, však to by sme mali ťažký výber, že koho by sme... nejako... Jo, abych z Liverpoolu vybral keď je Martina. Martina si dobrej. Martina, tak určite osobný by som nešiel. Tak to iba na kluby robiť si srandu je fajn. No ale myslím, že komu bych sa jako vysmal, že Liverpool. A tak myslím, ale ja si myslím, že akože osobne bych si na neho už začal útočiť. Ne, Martina si skvelá, je s ním je sranda. Je s ním je sranda. S ním je sranda. Mrožák náš. Takže, mrožák náš. Prodává na nuky na náměstí. Takže finále Liverpool, Real Madrid, no. City von. Škoda, je to tak. Škoda. Opäť, ak sa prenesiem, že som fanúšik City, 7 v poradí. Kokos, ty si hrozný srdíčka. Tak aj. Proste, bol by som vytočený. Tak ale nie, krásne. Nebol by si vytočený, kámo. Jo, 7 rokov jasný. Si jeden z najlepších tímov na svete. Dlho aj najlepší a proste za stolíku majstrov nevyhráš. Viem, je to iba Liga majstrov, pohárová súťaž, ale neviem, jo. Už... Ale je to takový to největší, co můžeš vyhrát. Presne, protože, kdyby byla Superliga, tak jí City vyhraje. Ale to je tím, že prostě by se tam hráli zápas každý týden a bylo by to, že fakt vyhraje ten nejlepší. Ale v těch mistrů to tak není, to ti fakt stačí blbý 2 minuty, jako tady Rodrigo a prostě ti končí sezóna, že jo? A je úplně jedno, jak si hrál zbytek sezóny, no. Takže právě proto ta Superliga prostě je spravedlivá. To je i jak my jsme hráli třeba v tom manažeru, víš co, když si vemeš. Mm-hmm. Tak já jsem sice OK, sice jsem v té první sezóně vyhrál jako Ligu mistrů, ale bylo to takový, že prostě i kdybych tu Ligu mistrů nevyhrál, tak je mi to vlastně jedno, protože jsem vyhrál jakoby ligu a tam bylo jasně jakože vidět, že víš, že prostě za tu sezonu jsem tam byl nejlepší. Mm, jasné. A kdyby si vyhrál ty Ligu mistrů, tak to nějak jako neřeším extra. Jako já nevím, jak to vnímal Liam, já jsem si s tím nepísal, ale možno bude komentovat v komentároch, alebo jako, ale že jako by si to ty vnímal jako fanoušek City? Ako, že už musí to být trošku frustrující, ne? Lebo ty si kámo, každý rok si prostě aspoň ja vždycky uvádzam City ako najväčších favoritov. Lebo jednoducho, proste pozrie sa na ten tým, na tú kvalitu, na to všetko, vidíš ako šlapu dlhé roky. Jednoducho, vždycky hodíš medzi tú skupinu favoritov a im to fakt už posledných 5 rokov nevychádza a to sú fakt posledných 5 rokov za mňa akože úplný top favoriti. Od tej 17-18 povedzme, hej. Fakt sú top favoriti každý rok. A im to stále ujde, kámo. Hrajú v finále proti Chelsea, ktorá bola úplne v kunde a prehrajú. Teraz z Real, ako vieme, je to Real. A zase im to nevyšlo. Predtým s Tottenhamom vypadnú, ty vole. To je akože... Neviem, ja viem, že Liga je pre nich dôležitá aj všetko, ale jednoducho... Ale Liga mistrov je určite dôležitejší, kámo. Sme aspoň, sa bavili kámo, na tom keby, podcastu, keby že by určite aspoň, radšej vyhráli Ligu mistrov. Keby ju vyhrali aspoň raz tú Ligu majstrov, a potom, jo. Keby ju aj 5 rokov nevyhráli, tak si povieš ešte OK, ale že už ju konečne vyhrali tú Ligu majstrov. Vieš, už tam majú tú jednotku aspoň. Tak si povieš, dobre. A teraz im to 5 rokov nevyšlo tak dobre, ale majú ju. Ale oni, ty vole, stále nič. A proste sú najlepší a vyhrávajú a drtia celú Premier League. Aj tak tú Ligu majstrov nemajú. Že ja by som už taký bol trošku z toho taký, no, frustrovaný. Ja nevrajím, že odvolať Guardiola alebo niečo, hej, ale chápeš. Tak frustrovaný už... určitě jakoby budou, to jako je jasný, to prostě zvlášť po takovýmhle průběhu. Víš, ono by bylo něco jiného prohrát s Liverpoolem, který by je třeba, neříkám, že by je to pro přehrál, ale je tam, víš, mohli by je přehrát Liverpool, že tam je to fakt pane napade, že jednou je lepší City, jednou je lepší Liverpool. Jasně, že to je od nějakých, prostě od toho dňa, kdo má lepší deň doslova. Přesně. A tam by si řekl i takový, OK, prostě přehrál nás Liverpool, který je fakt nabitej. Ale kámo, vypadnout s Reálem, když seš v tom dvojzápase suverénně, ale suverénně lepší, a pak prostě vypadneš tady 2 golama v nastavení, no tak ty kráso, to je jako spíš. Jako no právě, takový, že víš, no právě, že v finále proti Liverpoolu prehraj, povedz si fakt OK, jak si povedal, ale akože po takom priebehu semifinále, na tým sa nemôžeš povznieť, že vieš, že povedz si OK.
to nejde, to proste, to si nasratý. Ja, no, 100%. Ja, keby si sa predstavím tej situácii United, že takto by prehrali s Realom Madrid semifinále, tak ty pičo, tak ja by som bol hrozný. Kokos. No to ja, hele, ako to ja bych třeba nenahrával podcast asi. No, to by byly přesně ty situace, kdy bych si řekl, ty kokos, no tak v ten moment mají ty lidi náboje, nebo jako, že, no, jasné. Že v tu chvíli, kdyby Marťas jakoby popichoval, tak to by byly ty situace, kdy... Ti to nie je jedno, a pověs jo, no. Jo, tak to už by mi nebylo jedno, no, protože teďka je to takový, že stejně o nic nehraješ, tak seš píči, dobrý, tak to si jak nějak přijmeš, ale v momentě, kdy prostě celou sezonu drtíš a úplně si říkáš, kurva, už to chci vyhrát tu Ligu mistrů, a pak dostaneš dva goly v nastavení, úplně už se vidíš prostě v tom finále a pak dostaneš dva goly v nastavení, tak je to fakt zabitý. A ty nemůžeš ale ani kritizovat prostě to City, lebo čo tam budeš kritizovat? No. Ich výkon, rozhodnutie ty sa, v úvodzovkách, keď to tak hlúpo povedať, ty sa nemáš ani na čo vyhovoriť. Jo. Proste nemáš na čo, ty jednoducho proste ani nemáš čo skritizovať, ty nemôžeš povedať, že prehral nám to ten hráč, alebo tá individuál, proste nemôžeš, jednoducho, ty si bol lepší, len si prehral. To, no jasný, to, no. To je úplná frustrácia. Možná nekoncentrace väčší. Jo, to sú také, ale vieš, to také už sú len také, no. Nemôžeš povedať, že ja neviem, že niečo, to jednoducho úplne, že si sklamaný z toho. Jo. Lebo ty pozeráš, si lepší, máš... Bavil si sa s Liamem nebo s Danem? Nie, vôbec. Iba Liam povedal, či Dan písal, že teraz zalezie na chvíľu. Ale jo. Vôbec som sa nebavil, že aké pocity alebo niečo. Ale to, ja neverím tomu. To musíš byť sklamaný, hoci si v lige prvý, darí sa ti všetko. No, musíš. Jasný, no. To si neviem predstaviť, že nie. To... Zvlášť po takom priebehu. Hej, to keby možno, keby ich, ja neviem, Real v prvom zápase im dal štvorku a v druhom trojku, tak si povieš, no okej, okay, tak boli lepší, hej, alebo niečo. No jasne, sralo no by ke to, a ale... A to je fakt nieco, co přijmeš líp, když dostaneš debakl, kámo. Než když, hele, prohra v nastavení je fakt to nejhorší. Ja si pamatuju, když prostě za Fergusona sme vyhrávali v nastavení a to je naopak to nejlepší, kámo. A to je 5-0, nikdy nechutná tolik jako výhra kolem v 93. minutě. Presne. To nic nechutná líp, nic. A to aj keď bol zápas s Newcastlem, ktorý mi teraz napadne, kde dával Čičarito na 4-3 na Boxing Day, 10. minúta Čičarito tam pustil na 4-3, kámo, proti Newcastlu. A to kámo, to vybuchneš, to proste, až sláške budeš o titul, alebo o niečo, hej. Tak to bolo brutálne. Práve, hele, tyhle goly fakt, tak fanúšci si to ví moc dobře, gol Agüera, že jo? No, tak to je úplne, tak to je ten najviac. To je proste, takovýhle goly chutnají nejlíp a to je gol, ktorej mne hrozně dlouho trval, než som sa přes to přednes. A to bolo několik let. Mne fakt několik let trvalo, než jsem se přenesl přes tenhle gól a než jsem ho vůbec mohl vidět. Já jsem ho viděl snad až třeba 6 let po tom, co ten gól padnul. Mm. No. Je to 5 pravda, možná. No. Je to pravda. 6, no, něco takového. Prostě fakt jako hodně dlouho mi to trvalo, než jsem se přenesl přes tenhle gól, přes ten gól Agüera, kdy už vlastně my jsme měli mít titul a Agüero ho dal. Tak to byla fakt věc, která v tu dobu, kdyby do toho někdo píchnul, tak to byla fakt věc, která mě třeba jako bolela. No. A tohle jsou fakt nejhorší prohry. Góly v nastavení, že? Dobrý, když prohraješ 5-0, jak třeba my včera s Brightonem, tak si řekneš, no dobrý, jak jsou úplně v kundě, dobrý, tak co s tím můžeš udělat, že jo? Nebo i když jsme prohráli 6-1 s Tottenhamem, to bylo myslím, že minulý rok. Minulá sezona, myslím, bylo... někdy v úvodě, tam červená karta byla Marciala a potom 6. Jo. Tak víš, tak si řekneš, no dobrý, tak jsou jako v píči, ale víš, že tak jako chápeš, že prostě nebolí to tolik, jako když dostaneš prostě ten gól úplně v tom nastavení, to je konec. Keď sme ešte pri tých frustráciách, tak mi napadlo, aký som bol, ako bol som samozrejme mladší o 9 rokov, takže koľko som mal, ty vole, 16 rokov, takže taký ešte iný fanúšik som bol. Ale ja si pamätám, jak ten rozhodca Čakir, ten Turek, jak vylúčil Naniho, kámo. A potom sme dostali jedna z najväčších frustrácií, čo som. A potom sme dostali dva góly, ale kámo, ja aj teraz, keby sa to udialo, ja by som proste niečo rozmlátil. To, ja som bol tak, proste ty si... Boli sme lepší proste. Zaslúžili sme si mi postúpiť a proste on ťa tam zareže takouto redkou. Ty fole. Kokos, tak to som bol tedy tiež nepríčetný, kámo. Nepríčetný. No to je ono. To kámo, to v tu chvíli, kdyby ten niekto prišiel, tak zmláti mi dvoumetrovýho týpka. Ty vole, ak tam toho Naniho vylúčil. A ešte potom prišli všetky tie okolnosti, že ty zistíš, že vlastne nakoniec Ferguson končí. Že to bola jeho posledná šanca. Tak ešte potom aj spätne ma to sralo, že vlastne. No okej, tak keby tam bol Ferguson, poviem si, ideme ďalší rok po to, alebo niečo. Ale ty zistíš nakoniec, že ty tam máš toho Van Persieho v top forme a že to je posledná sezóna Fergusona, že to bola a že on ti to proste takto zarezal. Ty, tak to ešte aj po roku to som mal z toho najebaný. No jasný, no. Takže... A vem si, aký by to bylo, kdyby Fergie proste končil tým, že vyhrá Ligu mistrů, že? No.
No práve, alebo keby sme vypadli, dobre, ale nejako tak normálne. Ale kámo, keď si to potom spätne preniesieš, že vlastne ten Turek ťa vyhodil z Ligy majstrov, až to bola posledná sezóna Fergusona. Kokos. Masaker. Masaker. Jo, no, souhlasím. Souhlasím, no, takže... Nic příjemného pro City, no, v tomhle proti tomu Realu, ale furt si myslím, že sezona pro City bude jako jednoznačně úspěšná. Pokud vyhrajou Premier League, jednoznačně úspěšná. No, ale když nevyhrajou, tak to bude bez trofeje. Víš o tom? No, když nevyhrajou, tak jsou v píči, no. Ale podle mě to vyhrajou, kámo, zvlášť teďka, když já bych se trošku bál, kdyby Liverpool porazil i ten Tottenham. Ale to, že ztratili s tím Tottenhamem, ale my se stále nevíme, jako dopadl zápas s Newcastlem, a ten může být dost jakože klíčový, protože vlastně to je první zápas od toho zápasu s Realem. To je pravda vlastně, no. A Volker je možná v píči, nevím, jak je na tom, on se zranil v tom zápase s Realem. Takže toto by mě aj dost zaujímalo, že vlastně jako ten zápas dopadl, nevíme to, ale či to City dokázalo jakože zvládnout po té těžké psychické. Já věřím, že to vyhráli, kámo. Já věřím, že to vyhráli. Věřím, budu koukat určitě, ale já věřím. Mě by to právě zaujímalo, že ako na tom budu, lebo ta psychika prostě bude trošku naštrbená. Jo. A velká úloha je pro Guardiolu těch hráčů nějako, jako nie, že namotivovat, lebo stále bojují o tu ligu, tak oni musí být namotivovaní, ale jednoducho trošku jich tak psychicky povzbudit, že prostě stále jsme tu, hráme, nevadí, ideme ďalej, vieš. To může být trošku namáhavé, ale kto vie, možno si ty dalo Newcastle peťku. No jasný, ale já věřím, že to spíš bude právě to, že budou chtít ukázat, hele, prostě s Realem to prostě byla náhoda a pojďme jim teďka naložit. Jakože hodně by mě překvapilo, kdyby ztratili s tím Newcastlem. To no, já spíš bych se bál těch dalších zápasů. No, ale... Možno je dobré, že Liverpool hrál vlastně první zápas a že vlastně ztratili, takže aj trošku ten taký stres možno opadl z těch hráčů City. Právě, taky další věc, že prostě Guardiola teďka může být, hele, pojďme jim to teďka ukázat. Vyhrajou tenhle zápas, pak zbývají dvě kola do konce a prostě už to bude o něčem jiném. No. Pojď toho Mourinha. Štolka. Jo. Tohle je pro nás Liga mistrů, prohlásil Mourinho. Mourinho čtvrteční postup AS Řím do finále prémiového ročníku Evropské konferenční ligy dojal. Semifinálové vyřazení Leicesteru považuje za velký úspěch, ocenil i vztah s fanoušky, s nimiž klub tvoří rodinu a postupný růst mužstva. Je to vítězství rodiny. Nejen těch, co byli na hřišti a na lavičce, ale i na stadionu. To je náš největší úspěch. Ten pocit sounáležitosti a rodiny, kterou jsme vytvořili s fanoušky, prohlásil Mourinho. Když pracujete a žijete v Římě a dýcháte pro něj, dýcháte i pro tento klub. Od prvního dne, když jsem tu podepsal smlouvu, jsem cítil, že je to obrovský klub, ale bez vítězství a s málo finálovými účastmi. Vybudovali jsme přijatelný tým, který rostl krok za krokem. Nyní jsme porazili celek z Premier League, tedy z jiné dimenze. Řekl Jose Mourinho, yes. Mourek ve finále, je to tak, Guardiola není ve finále, Mourek, jo. A toto tady je reálně jasně zápas jediný konferenční ligy, který si fakt pozriem. Jo, určitě. A já se, kámo, já... Hele, je to konferenční liga, je to tak, ale kokos, mě to je jedno, já Mourinho prostě miluju, ty vole. Kámo, on kdyby hrál i kámo okres, ty vole, tak já mu stejně fandím, ty vole. Je to tak. Takže sice je to konferenční liga, která kdyby tam byla United, tak mě to absolutně nezajímá, protože mě nezajímá ani Evropská liga, natož konferenční. Ale letos mi to přijde, že jako konferenční liga a Evropská liga je jedno a to samý. Mm-hmm. Že... Velmi pěkné zápasy, vyrovnané zápasy a i ty týmy, jo, tam jsou jakože také zaujímavé. No. No právě, jako já teďka si nepamatuju, kde je ve finále Evropské ligy, ale přijde je tam, mi, je ta, že... Jakože je tam Rangers s Frankfurtem. No, ty vole, tak to možná v finále konferenční, nebo i to semifinále, víš, že tam byl ten Leicester v semifinále, že mě ty West Ham byl že... semifinále Evropské ligy například, Lipsko právě, bylo semifinále, takový... víš, Evropské ligy. Jo, mně to přijde fakt hodně podobný, no, že ty týmy, který jsou v Evropské lize a v konferenční, je to skoro stejný, no. To je jednoducho, že tým týmom možno nevyšel nějaký zápas, tak zostúpili, hej, alebo možno sa menej sústredili na tú jednu súťaž, potom spadli do druhej, a teď, no. Ale pre AS Rím je to akože skvelé. Ja si myslím, že AS Rím by kľudne mohol byť ten tým, ktorý by pomýšľal na víťazstvo v Európskej lige. Jo. Ale jednoducho nevyšlo im to a vyhrajú konferenčnú. Určite to oslávia, akože pre AS Rím to bude trofej. Určitě, kámo, tak to je o tom, že kdy naposled Řím vyhrál nějakou trofej. No právě, nějaký možno talianský pohár tam s to tým ještě, ak se nemýlím. No, je to možný, no.
Takže to už je nejaká doba. Že? No, takže pre nich to je akože fakt akože úspech, keď to vyhrajú. No. Dobre, 5. v lige, povie si OK, tak mohlo byť aj lepšie, ale zase tá prvá štvorka je jednoducho pred nimi, čo týka kvality. Nie je to taká, že keby bol Mourinho v prvej štvorke a vyhral konferenčnú ligu, tak si poviem wow. Jo. Že urobil dobrú robotu, tak je 5. a to sa vlastne nejako očakávalo asi. Jo, jo, jo. No, je, myslím, že je 6. že Lazio má lepší skóre. No a tak boje tam o to 5. miesto, tak si jo, poviem, je že... je tam 5. 6. nezlácev, ale víš, že je třeba před Atalantou, víš, takže je to takový, že... No jo, ale keby bol 4. a bol vo finále tejto ligy, poviem si, wow, že super Mourinho, a tak som zvedavý, že ako to dopadne, keď skončí 5. 6. vyhrá konferenčnú ligu, tak jednoducho bude to dobré, bude to dobré, veľmi jo, dobré. Bude to určite pozitívna sezóna. Určite pozitívna, určite áno. A uvidíme, ako, koľko do toho nasypú tí majiteľi, a mi tam vega niečo utratiť, akých hráčov si tam prinesie Mourinho, lebo stále je to Mourinho. Ty vole, už tam má Tamiho. Aké zviera. Mm-hmm. Ten talianský lige, akože ide mu to brutálne. Akože, kto vie, či to je taký faktor Lukaku opäť. Ale ide mu to parádne, keď tam ešte privezie ďalších hráčov. Tak kto vie, ďalší rok možno už bude aj top 4, neviem. Možno áno. Je to možný, záleží koho tam privede. Pajovi končí smlouva. Byla by prdel, kámo, ne? Kdyby podepsal Pogu po tom, co se s ním furt hádal. A ten Pogba v tom má aj zrým proste. Asi. Ale inak sezóna Tamiho Abrahama, tak je to počuť. Skvělej, kámo, Tami je král. Sezóna Tamiho. 25 gólov. Čo chceš? Je to tak, no, je to tak. Pre hráča AS Rím 25 gólov? A práve, AS Rím, no. A oni tam toho Lukaka za 120 míčů. A tak iná liga, iná situácia, no. No jasný, no. No. Každopádne my supportujeme AS Rím vo finále konferenčnej ligy. Nikdy by som nepovedal, že to budem pozerať, ale toto si už fakt pozriem. Kámo, jednoznačně Římani, ty, to jsou moji, ty vole. Yes. Já jsem si přemýšlel, víš, že manažer, že za koho bych ťuknul, v životě bych nehrál za AS Řím. Kámo, trénuje tam Mourinho, říkám, kokos, mohl bych dát za Římany. Víš, jakože to je prostě kámo faktor Mourinho, ty, toho, to je prostě, je to král. AS Řím je také sympatické mužstvo, že prostě, možno tím, že je to Řím, mesto a to logo, historie, tak to prostě tak... Neviem, akože mne Rím nepríde ako nesympatický, chápeš? Kámo, mne upřímne jde jenom o Mourinho. To fakt? Jo, upřímne. Ja neviem, ja zase, akože v Taliansku, keby som vybral asi druhý tým, tak vyberiem si AS Rím. A to je možno tým, že je to akože Rím a tak, vieš, neviem. Ja určite první dve místa bych měl oba Milány, AC Inter. Aha, tak ja Inter nie, to sú pre mňa nesympatiáci. Já jo, skrz, ale to zase skrz Mourka, že jo? Prostě. A vtedy jo. Takže a já, mě to tam furt jako, furt mě to tam s ním a prostě tak nějak drží, říkám, jo, ty vole, tak Mourek tam za ně tahal, no. Mně AS Rím taky prostě, možno to je fakt ten, iba, že historické hradisko, že Rím, pekné město a toto a toto a toto, ale prostě AS Rím je taky, že když tam ještě trénuje Mourinho, tak here we go, pojďme na to. A to je jeden tým, který víme, jaké ťahy všelijaké robil v minulosti. Že to bola tiež ako jedna veľká komédia. Jako kdo myslíš? Tak AS Rím nepamätá asi tak 3-4 roky dozadu, aký tam hrali hráči a všetko a okolo toho. Moc ne, no. Tí starí hráči a všetko takéto, no. Spomen si také podcasty 3 roky dozadu, jak my sme tam vždycky z nich rehotali, kámo. Je to možný, no. Ja si teďka vôbec nepamatuju, kdo tam, tam hrál a tak, no. Takže asi toľko, no. Tak snáď to Mourinhovi vyjde, no. Budeme podporovať. Je tak. Pogba do City. Podľa posledných správ z anglických zdrojov zvažuje City možnosť podpísať Paula Pogbu ako voľného hráča. Vedenie City neprejavovalo záujem o francúzskeho reprezentanta, ale The Guardian tvrdí, že najnovšie Pep Guardiola zmenil názor na samotného Pogbu a vníma ho ako vodnú alternatívu do stredu zálohy. Meský rival má pre Pogbu pripraviť štvoročný kontrakt s opciou na ďalší jeden rok. Ďalším favoritom na Pogbov podpis je PSG, záujem prejavil aj Juventus, ale ten údajne nedokáže splniť finančné požiadavky Paju Pogbu. Idem z viacerých hľadisk, z hľadiska Pogbu, čo týka trofejí, ambícií, asi dobrý krok. Uh-huh. Nie, keď ste vyhrávali trofeje, jeden z najlepších tímov na svete. Tak ako kam inám, než do City? Kam inám, keď nie do City. Z hľadiska Pogbu ďalšia vec, viem, že teraz niekto možno nebude súhlasiť so mnou, ale keď sa pozrieš na tú zálohu City, s tým, že tam príde útočník, tak Pogba sa maximálne v hierarchii dokáže presunúť pred Gunda, ktorý tento rok nemá úplne ideálny, ale stále je na lavičke. Jo.
Nie je kľúčovým hráčom týmu. No, takhle, ale počkej, jo. On je na lavice se současnýma výkonama. Otázka, vole, víš, jakože, jak on bude hrát pod Pepkem. Vem si, kámo, jak hraje ve Francii. On ve Francii hraje jako úplný král. No dobré, ale stále, je, tam stále je za Bernardom a KDB. To jsou jednoducho fakty. No, jasně. Keď sa pozrieme na kvalitu, ktorú ukazuje Pogba v posledných dvoch sezónach v Premier League, alebo troch, žiadnym spôsobom on pri tejto forme, ktorú vidíme, niektorú, o ktorej tušíme, že má, alebo ktorú kedy, niekedy ukázal nejaké záblesky, ale fakt, keď sa zhodnotíme na túto formu, ktorú má, tento jeho rating posledných troch sezón, jednoducho je to hráč na lavičku pre Manchester City. Určite jo. S tým, že vieme, že on dokáže byť veľmi kvalitný v istých okamihoch, nikdy neukázal nejakú konzistenciu v Premier League, ale akože je to Pogba, tak sa ale povieme, môže sa prebojať do základu. Ale s aktuálnym týmto, proste on musí rátať s tým, že bude na lavičke. Na začiatku určite, jo. Musí s tým rátať. Jednoducho musí a v toto podľa mňa, či on dokáže prekusnúť, neviem. Lebo on si môže veriť, že prebojím sa do základu. Ale keď sa fakt pozrie na históriu výkonov, tak on na ten základ jednoducho nemá. To sú fakty. Nemá na základ City. S tým, čo predvádza posledné roky, je to fakt hráč na lavičku. Pro City jo. Ale pro Paríž jasne do základu. Pre Paríž do základu, tak tam to je jasné. Ale bavíme sa o tom City, hej, lebo toto je tak posledných dňoch. Akože... Jo, kámo, ale tak kdo by hrál před Kevinem s Bernardem momentálne? Nikto. No nikto. No, to bys tam, kámo, musel zajebať vole Modriče, že jo? No ja chápem, ale rozumieš ma, že on ide fakt akože na lavičku. A vieme, že v City, keď prosím, tí hráči majú formu, tak oni nastupujú v základe. Samozrejme, je tam nejaká rotácia, hlavne teda na krídlach, ale v strede poľa KDB, Bernardo, jo. Hrajú fakt... Teoreticky, ale vole, on by mohol hrát i skrídla pája, že jo, v tomhle jejich, protože Vinet taky hrál párkrát skrídla a on tam nehrál jako špatne. Ale keď si vezmeš, teoreticky... máš stále Grealish, Sterling, Foden a Mahrez, kámo, táto štvorica. No jasný, no. A príde ešte útočník, čiže vlastne jemu sa neeliminuje ani to, že napríklad Foden pôjde na hrod a sa mu uvoľní to jedno miesto na krídle. Alebo do zálohy, že neviem, že Bernardo bude hrať falošnú deviatku, povedzme si v nejakom zápase, a Pogba do zálohy, to sa mu tiež minie, lebo keď tam bude nejaký striker, povedzme Haaland, tak ten bude mať v úzovkách opäť miesto skoro isté. A to som ešte zabudol na... Hrať sprava. A to som ešte zabudol na Gabiho Jesusa. Jo, no vidíš, no. To, okay, ten možno odíde, ale aj tak, že proste... Neviem, akože aj keď Gundo odíde... Jako tá konkurence v City je neuveriteľná, to je fakt šílený. No šialená, a preto vravím, že s tým, čo predvádza Pogba posledné roky, je to jednoznačne hráč na lavičku. Má aj squad player. Určite. Hele, ja být Pogbou, tak si vyberu jednoznačne Paříž. Ja tiež? Tam akože, pretože tam bude v základu, tam bude hviezda, kámo, to ako... No bude, jednoznačne, že bude. Ale vravím, v City, keby išiel, pre neho asi dobrý krok, keď sa trofeje a podobne, ale jednoducho. Či jeho ego uniesie to, že on sedí. Ja bych, kámo, docela hodne věřil, jako jedna věc, jo, ale ja bych docela hodne věřil, kámo, tomu, že on pod Guardiolou, ty vole, jestli ho niekto jako rozejbe, tak Guardiola. Ale by... Jo, lebo je to Guardiola. Aj Guardiola neurobil z každého hráča geniálneho futbalistu. Ten tým šlape, no, ten tým šlape ako... Z neho nepotřebuješ udělat geniálního fotbalistu, jemu potřebuješ jenom, aby makal, kámo, a v City prostě maká každej. A když uvidí, jak tam lítá prostě Kevin a prostě buď běháš, nebo nehraješ, tak... Protože kámo ve Francii hraje moc, pak jak král, za mě to kámo, moc když vzpomeň si na mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, tak Pogba byl vždycky jeden z nejlepších hráčů na celém turnaji, vždycky. No, to je těch 5-6 zápasů, kámo, za rok. Jo. Ale jo, ale bylo to vždycky za Francii, že vždycky, když přišly velký zápasy za Francii, tak on tam byl fakt. Ale koľko tam bylo těch zápasů? No tak je to prostě mistrovství Evropy světa, tak stejně jako pro všechny ostatní. No jasné, prostě pár, ale, jo. Ale aj na mistrovství Evropy máš prostě aj ľahších súperov, máš jednoznačně. To já jo, vím, že, kámo, ale já vím, si že na MS8... jak on tam ničil, vole, tu Argentínu, ty vole, to bylo úplně... Kámo, ale to je MS18 4 roky dozadu. Sorry. No to jo, ja preto vravím, tohle, ale, ja vravím, ale to stejný to euro, kámo, akože. Ale čo vieš na euro, akože koľko tam mal takých, že ťažkých zápasov, však vypadli strašne skoro. Kdy to vyhráli, ne, teďka? Nebo byli v, jo, sorry, to bolo 16. Nie? Vlastne. No, vypadli Francúzi. No to je jedno, ale v nejakým zápase, teďka neviem, co to, myslím, že v tom zápase dokonce co vypadli, nevypadli s Chorvatama, nebo s kým to bylo? Švajčiarmi.
je to možný. Ale pamatuju si, že s někým, že to tam prostě Pája jako totálně drtil, vole, že fakt hrál výborně. No, no ale vravím, že za mě to stále málo zápasů a proti nevelkým týmům. Ja, můj názor. Mm. Jo. Že jednoducho, jak fakt keď zhodnotím Pogbu, tak vieme, že má to tam niekde v sebe, ale jednoducho on to nepredvádza 3 sezóny. Mm. Nepredvádza to 3 sezóny. Jo. Hele, ono práve je úlet, že on má krátký záblesky a on za ty záblesky tam prostě zajebe... Jo, a preto si povieš, že no, aha, tak on to má v sebe. Hej, ale jednoducho, jo, keď to má opakovať zápas od zápasu, tak nie. A v City, kámo, keď odohrá 3 zápasy, a keď zvykne odohrať United, on je na lavičke. No to je ono. Ako vravím, že z jeho pohľadu, či jeho ego a jeho všetko toto bude taký, že OK, sedím, alebo že jednoducho nemám isté miesto. Aha. To, tak to, a navyše dávať mu plat nejakých 350 tisíc alebo 300 pre hráča, tak ktorý... Tak United mu nabízeli 500, kámo, nepôjde no, na no 300. Dobre, no, no dobre, no, a dáš takému hráčovi takýto plat v City? To jako mu nedáš nikde, že jo? Lebo proste už s Haalandom sa zrejme prestreli, keď pôjde do City. A potom príde Paja Pogba, ktorý hrá 3 roky špatný futbol a bude mať to rovnako ako Kevin? No, to, tak to neurobíš. Ja si myslím, že i ze strany City byl, to bola blbosť. Ho brát, upřímne. Nie, ako, je to hráč zdarma, zrejme ten no, Gundogan bude ten, mu končiť kontrakt. Skrz plat by to bola blbosť. Bola by to blbosť za mňa ze City. Skrz ten plat. No otázka, proste... ja neviem, aký plat mu chce udať. Ja neviem, aký plat môže očakávať. To je pravda, je možný, že Paja řekne, hele, jdu do City, beru 2 kila. No, možno áno. Možno áno. A povie si, OK, ale vravím, keď to má byť viacej, s tými výkonami, ale... ktoré predvádza, je to preplatenie, 4 roky kontrakt, dlhá doba. Ale možná si říká, víš, že má už ranec prachu, že v United si vydal nesmysl a že třeba chce teďka, víš, že víš, už vyhrál mistrovství světa a tak dále a třeba podle mě chce vyhrát ligu mistrů prostě. Jako, vravím, je to možné. Je to možné. A bude třeba s platem dolů, že jo? A že klidně by vzal i fakt tu polovinu toho, co by dostal v United, no. Je to možné, že keď pojde za 200, pojde si OK, ale keď majú Pogbu preplácať, tak to by nebol pre mňa dobrý finančný krok od City. No to určite, to v žádným prípade ne. A reálne to fakt bude hráč ako na lávku, no. Ne, nebo no. Na lávku ne úplne, že úplne na lavičku, ale proste do tý rotace, tak, že... Tak City proste máš 18 hráčov, top hráčov a ty sa nejako stredajú, rotujú. Ale vidíme, že proste v aktuálnom rozpoložení je Gundo náhradník, jasný náhradník. Jo. Hej? Neuvažuje sa, že by išiel do základu vo veľkom zápase. Fakt nie. Určite ne, no. Takže... Ale zase nevíš, kdo bude hrát na tom křídle. Jestli tam hraje Grealish nebo Sterling, pff, no ani jeden. Ale druhá vec je, jestli Foden, proste si přijde útočník. No ale príde útočník, no jasné. No tam bude hrát proste Foden, že jo. A Foden je krále, akože to proste ako... All the way pred Pogbom. Aj ten Sterling, no, kámo. Před všema Foden. No, aj ten Sterling, kámo, je pred Pogbom na křídle. Ale máš rôzne typy zápasov, kámo. Máš ale rôzne typy zápasov, ale rôzne typy by sedel tým pádom aj na lavičke. No jasne. No. Takže, neviem, ideš do PSG, máš jasný základ, máš trofeje, máš dobrý spoluhráčov. A máš i veľkou šanci na Ligu mistrov. Ligu majstrov. Neviem, akože hľadiska Pogbu a ten plat by nebude problém. Nebude problém, bude ve Francii. Hele, za mě dává po všech stránkách smysl pro Pogbu. Ale jako mě by nepřekvapilo, kdyby si dal City. Aby som bol s tým úplně v pohodě. Len vravím, že to by aj Pogba musel rátať s nějakými věcami. On tam nepríde jako největší hvězda a nebude tam největší hvězda. No to žádný. Možno jméno bude velké, jedno z největších tým, ale prostě stále je to Pogba. Jo, určitě se bude řešit nejvíc ze všech, prostě i víc jak Kevin a víc jak všichni. Přesně, jako, že jméno je to fakt velké a je to postava, ktorá vzbudzuje emócie a kontroverziu. Mm-hmm. Takže on sa riešiť bude vždycky a jednoducho on tam nepríde a nepadnú z neho na zadok fanúšikovia City. Skrz jeho niečo, že teraz si povedia, že ty vole, prichádza k nám najlepší záložník na svete alebo niečo. Mm-hmm. A to je práve to, tak, čo... Taký to on už teďka to... má iný meno, než když prichádzal z Juventusu. On no, je to veľký rozdíl. No jasné, ale dosť sa to bije s tým, že Pogba aká je osoba, aké má platové požiadavky a to všetko a vlastne v akej pozícii by do toho City prišiel. Že to jednoducho je strašne veľký kontrakt. Veľká osoba, veľké meno, platové požiadavky a teď a versus tá realita, ktorá je teraz na ihrisku, že to sa moc by, alebo nie realita na ihrisku, ale status, ktorý mi prišiel do City. To by nebol taký, že vole, Pogba, vieš, Pogba, OK, no, veľké meno. Uvidíme, ale, co bude. Uvidíme, co bude. Vieš, to také, častokrát hovoríme, že niektorí hráči sa berú z nostalgie, že napríklad nejaký, poviem to, vyvrhel z veľkého týmu, ktorý má veľké meno, napríklad ten Rooney, náš obľúbený,
išiel do Evertonu, ale to nebolo založené na tom, že ty vole, tak môžeme zobrať Rooneyho, že ešte má dobrú formu a už nechce ostať v United, chce sa vrátiť domov v odzovkách, tak vezmeme Rooneyho. A to bolo vyslovene také, no tak je to Rooney, tak ho vezmeme, že možno niečo vystrelí, hej, tu Premier League, legenda, blá, blá, blá. Hej, alebo akože niekto, keď chce Hazarda späť do Chelsea. To no, tiež nie je založené na nejakej, to, že možno to dá, alebo Bale v Tottenhame, alebo to isté bolo pre mňa Pogba do City. Že berieme hráča, ktorý niekedy bol veľmi dobrý, mal veľký potenciál, teraz mu sem tam niečo vyjde, ale je veľká šanca, že mu to nepôjde. Znači, toto je správne futbalové rozhodnutie? Neviem. Je to... Príkne to fakt také fakt branie hráča, ktorý jednoducho v tom jednom klube už sa mu nedarí, nemá tam formu a my sa budeme spoliehať, že u nás mu to pôjde. I možno mu to pôjde, ako Albovi v Barcelone. Ja nevrajím, že nie. No, ale Alba mení ligu, vieme, tam bolo tých viacej faktorov. On by nemenil ani ligu, menil by iba tým lepší za horší síce, ale stále také pre mňa iba spoliehanie sa na to, že čo už bolo v minulosti. No. Neviem, či toto je správne futbalové rozhodnutie. No. Ale možno bude hviezda, neviem. Jo, ale ja si myslím, že nakonec stejne skončí v Paříži. Hmm? Že tam rozhodne to, že Paříž mu dá místo v základní sestave. Garantovaný. Ja som zakomplexovaný hejter Pogbu, tak ja dúfam, že Pogba je do City. A že im tam urobí pekný bordel. No, a nech mu dajú 400 000, nech sa mu nedarí a nech ešte vyhodí toho Pepka z toho týmu. Už dosť, že vyhodil Joseho z United. Špína jedna. Buď na ne hodnej. Nie, nikdy. Kámo, nebude človek, ktorý bude viacej neprijať Pogbovi v City. Ale nie to, že by sa mu ani nedarilo, ale že by sedel. Alebo že by tam robil bordel, fakt. No, nebude, tak to ja si přeju, aby šel do Paříže a vyhrál tam Ligu mistrů. Tak to je vůbec. Já jo, já jakože v City mu fandit samozřejmě nebudu, ale v Paříži mu budu fandit hrozně. To je jakože... Já mu nebudem fandit nikde a v City budem strašně prijať, aby mu to nevyšlo. Strašně. Jako v City mu samozřejmě budu přát, aby to nevyšlo, protože je to městský rival, že jo, ale... Ale prostě, já bych si přál, aby šel do Paříže a tam ať se mu daří, ať tam vyhraje ideálně Ligu mistrů a zakončí kariéru. Já bych chtěl tak strašně vidět Pogbu, ako mu Guardiola dává šancu a on stále predvádza zlé výkony a potom príde do francouzské reprezentace na zraz a povie, no tak píšel jsem do City, ale nevěděl mi tam nájsť pozíciu. Jak to povedal po Rangnickovi, Solskjaerovi a Mourinhovi, že tam mu nevie nás pozíciu. Keby toto tak proste zadrbal proste v tom City, ja by som si to tak užíval. Bože môj. Keby, lebo on sa vždy sťažuje, keď príde reprez raz, tam robí rozhovory pre tie Francúzi a tam vždy niečo zadrbe. A toto keby povedal, normálne moje srdiečko by tak pohrialo, aby som si povedal, yes, tu máš, žer, papaj proste. Ste Mourinhové kráľa, nie ty. Strašne by som bol rád. Tak ako Mourinho je jasne král, to ako o tom žiadne. Strašne by som mu prijal tomuto týpkovi na Rolls Royce. Vyhraje normálne pája, pôjde do Paříže, vyhraje Ligu mistrů. Tak ďalší rok Arsenal a potom už, neviem, Barcelona. No uvidíme, tak príští rok Arsenal a uvidíme, kdo ten další. No. Jo. Je tak, kámo, byla by nejvíc prdel, kdyby Arsenal vyhrál příští Ligu mistrů. A já, kámo, ale jakože, jenom mé pro prdelím asi budu fandit, bo? Jenom v Lize mistrů, kámo, aby to vyhráli do těch 3 let skrz toho Willianna. Kámo, to by bylo dokonalý úplně, ty vole. To by bylo dokonalý, hej. Ale skončili by v Lize třeba 8, víš? Ale vyhráli by prostě ve stylu Chelsea úplně s Bertránem, co tam hrál v základu ve finále Ligy mistrů na křídle. Já by absolutně neprekvapilo, keby Arsenal nepostupil zo skupiny další rok. No, to jako taky, ale spíš ty vole, byla by kámo fakt prdel, kdyby to vyhráli. A ten Willian, no, já to říkal. Já to říkal. Já jsem celý z domov iba. Ne, já jsem viděl tu koncepci tam tehdy. Koko, z Wilde je král. Je to tak, prešlepovačky celý život. Asi. Pojď ďalej. West Ham podle Moje se ztratil semifinále s Frankfurtem doma. Moje si myslí, že West Ham ztratil semifinálový dvojzápas Evropské ligy s Frankfurtem už v úvodním duelu, v němž inkasoval po 49 sekundách hry. Jeho svěřenci nestačili na Eintracht ani v odvetě a kladivářům, kteří už od 19. minuty hráli bez vyloučeného Aarona Cresswella. Zkusili jsme to, vytvořili jsme si příležitosti, podle mě lepší než Frankfurt. Cítil jsem, že máme šanci,
Myslím si, že máme šanci. Myslím si, že jsme hráli proti lepším týmům než Frankfurt. Mám-li být upřímný, nejspíš jsme dvojzápas ztratili v úvodních sekundách domácího zápasu. Vezem si ve vyřazovací části poradil se Sevillou a Lyonem. Účast v soutěži jsme si užili. Máme dost dobrý tým, můžeme se o to pokusit znovu. Naučili jsme se pár věcí, jsme teď o něco moudřejší a můžeme se o to pokoušet častěji. Škoda určitě, co se týče West Hamu, protože jim jsem to přál, kámo, hrozně bych přál Moesovi, kdyby vyhrál tu Evropskou ligu. Taky, já jsem jim těž fandil, no. Jo, já hodně, no. Jednak samozřejmě klub z Premier League, ale i tak jsem si říkal, že ty vole, ten Moisí, ty vole, kdyby to vyhrál. A nezapadáme na české zaskupení o West Hamu těž, no. Taky, že jo, jasný, Souček, že jo, Král a Coufal a Křetinský. Křetinský. Jako, jednoznačně. To jako, jakože taky jo, ale primárně, co mě napadlo, tak byl fakt ten Moyes. Protože to bylo takový, že v United prostě dostával fakt bídu, teďka se vrátil zpátky, ale furt tomu chybí ten kousek. Víš, ta Liga mistrů nedopadla, víš, že se tam nedostali a ta Liga mistrů by byla jako trofej, reálně. To by byla jako prostě vyhraná trofej, kdyby se dostali do Ligy mistrů. A teďka, kdyby ještě ty vole mohli vyhrát tu Evropskou ligu a no, bylo by to prostě velký velký zarostí učinění. Mm-hmm. Ale je velká šance, že West Ham bude mať ešte kvalitnější tým v další sezóně, protože oni odmítají pustit Declana Ricea. Bowena tiež nepustia po této sezóně. Čiže je velká šance, že ten tým vlastně se udrží celý. Že to bude opět, že Souček, Rice, Gerard Bowen. Já si myslím, že Rice půjde, kámo. Já si to nemyslím. Myslíš, že ne? Já verím tomu, že už na to bude on tlačit sám, ale že nepůjde. Určitě. Myslíš, jo. Že ho nepustí prostě. A vravím, vrátí se Ogbona po zranění, hodně to zřejmě jako posilně a príde nějaký útočník další, hej, a tak. A vlastně může být lepší další rok. Jako pokud nikoho nepustí, tak jo, no. Mm-hmm. Ale jako, já bych rád, já už těž tlačím na odchod. Už zahral si... Ale on to dojebal, má tam prostě dlouhodobou smlouvu, že jo? Prostě to dojebal, že tam nemá výstup prostě... klauzuly a to je jakoby prostě špatná práce agenta. To můžeme už teraz zapísať cenu, že cena pre Declana Ricea za najlepšieho Harryho Kanea, alebo ako to nejako nazveme? Tak nějak. Nejako tak toto určitě treba sformulovať, protože podpísať takéto dlhoročné kontrakty v dnešnej dobe, ja tomu fakt nerozumiem. Taky ne, no. Fakt nerozumiem. Ako reálne sa teraz rieši, že Mbappé podpíše dvojročný kontrakt, predĺženie z PSG a to jednoducho je top rozhodnutie z jeho strany. Tomu nikto nemôže vyčítať. On môže po roku odísť za 50 miliónov do Reálu a ten jeden rok to ešte risknúť, alebo o dva roky opäť zadarmo. Je to úplne v pohode. Ale nebude sa im tam viazať na 15 rokov, kokos. Povie si, to dáva zmysel. Ale títo hráči, ako Declan Rice, on má to 24, myslím, plus opcia. No jasný, no, to je úplně úlet, kámo. To je fakt přehnaný, když on tam může strávit 3/4 kariéry, ty vole. Ako nie, že by potom 24 alebo 6 nemohli z nějakého top týmu, alebo něco. Ale jo, duchu, ale zbytečně už tam mohli dřív, že jo. Už 25, jakože už je a čas taky otázka, prostě. A taky otázka, jestli ho někdo bude chtít třeba za 3 roky, když on tam nemusí být furt top, že jo. Ono to je hodně i o tom týmu, když se tomu týmu přestane dařit, tak i ten hráč ví, že Declan není prostě borec, co ti dá 25 gólů za sezónu. Víš, kámo, on v roku 2018 podpísal kontrakt na 6 rokov plus opcia. To je blázen, no. Ako dobre, on mal 19 rokov, podpísal 6-ročný kontrakt. Ale prečo pre Boha? Prečo? Čak ty musíš uvažovať, že budem mať 23-24 rokov, že chcem ísť niekde vyššie. No jasný, dostal tam asi raketu peniaz, no, ale ty vole, akože, neviem, no. Zvláštní, no. Ako nepoviem, keby mal 29 rokov, a podpíše 6-ročný kontrakt. No jasne. Že už povieš, no tak nemám na to kvalitu, alebo že nechcem odísť, tu už chcem dohrať, podpíšem dlhoročný kontrakt. A keď sa mu nebude dariť, má istotu, že ten kontrakt stále má peniažky, mu budú chodiť. Ale v mladom veku, kedy buduje kariéru a chce byť nejako úspešný a je teraz, že celkom dobrý a vie o tom, že je dobrý a že môže byť lepší, tak na čo sa uviažem na 6 rokov? Tak uviažem sa na 4 roky a keď budem dobrý, stále dobrý, tak môžem ísť do väčšieho tímu, alebo o tie 4 roky buď držím si ten level, ktorý mám, že nemám naviac, tak dám si predĺženie kontraktu o nejaké ďalšie 4 a možno som už úplný tragéd. Dobre, riskol som to, že idem to hrať na veľký klub a idem do nejakého slabšieho tímu, aj tak by nespadol o 3 ligy nižšie. Ale akože v 19 to hrať na 6-ročné kontrakty, neviem.
dosť také, neviem, neambiciózne podľa mňa. Jo, proste to je ako špatný vedení toho hráče. To... Určite áno. A keď sa proste vie, že je talentovaný, že vie, že je talentovaný, vie, že je Angličan, vie, že proste bude stať veľké prachy. Jo. Práve. A to je špatný vedení toho samotného fotbalisty, no, že proste ten agent videl to, že ty pičo, teďka mám kontrakt na 6 let, což znamená, že na 6 let je väčší odměna pro toho agenta, že jo? Protože tam bude větší podpisový prostě bonus i pro toho agenta, tak ty pičo, teďka můžu dostat raketu. No, no tak ale to aj prostě ten detail jakoby... musí nějak uvažovat, víš. No jasně, ale ty fotbalisti většinou takhle, kámo, za ty fotbalisti často fakt uvažují agenti. Že prostě ty agenti za ně řeší ten fotbalista, jako najednou se mi stalo, co jsem se bavil s nějakým fotbalistou, že ten fotbalista řekl, no prostě za mě to řeší tady agent a prostě já se o to moc nestarám, hraju fotbal. Mm. A nevím, jak je to samozřejmě na úplně tý, že světový úrovni, vím, jak je to tady na český úrovni, ale často vrám, že to tak je, plánuje že si nejakú, neřeší, plánuje no. Si budúcnosť. Samozrejme, viem, že plány dlhodobé nevždy vychádzajú, ale proste musíš mať niečo v hlave, nejaké ďalšie kroky, približne, kde chceš. Jo, ale víš, že v 19 z toho tak moc neplánuješ, víš, jak. Chceš proste hlavne hrát fotbal, ale když ti niekto nabídne, že dostávaš 20 000 měsíčne a nabídne ti, že budeš stávať 120, si říkáš, ty pičo, yes, beru, na kolik let? Na 9, yes. No ale chápeš, že proste, neviem, akože... Snažím no sa ale trošku... o to tam má byť ten agent. No práve, že 19 letý kluk, o to má byť agent. Snažím sa trošku zapojiť do toho, že tak poviem, tak dobre, máš 19, si už teraz talentovaný, hra základ, hej, je veľká šanca, že o teba bude záujem, lebo hráš veľmi dobre teraz, tak poďme to skúsiť na štvoročný kontrakt, poviem to s opciou, budeš tu do 23, potom rok opcia, ktorá už tak nehrá nejakú rolu a potom, keď si to nejakú tú úroveň udržíš, tak budeš mať dobrú šancu ísť do nejakého veľkého tímu za nejaké prachy, ktoré za teba ten klub aj bude ochotný chcieť zaplatiť. A nejako teraz moje vyhlási, hej, tu Rice má 23 rokov, má ešte taký kontakt a on povie, že 150 miliónov za Rice. Ako dobre, on možno prestrel, že to bude stovka, ale ako kámo, nehnevaj sa, ale platiť stovku za Rice? Defenzívneho záloha, ti nikto nedá. Je to úplná píčovina, pretože proste tady môžeš mít za 6 miliónov za Kariu, vole. No presne, to je... Ktorý už je v Juventusu samozrejme, ale myslím, že tam šiel ako za... No jasné, že to je proste úplný nepomer. Ty za 100 miliónov kúpiš ofenzívne hviezdy. Proste hráče, ktorí dávajú góly. A nekúpiš proste Declana za 100. On je výborný, on je fantázia. Ja neviem, že nie, ale jednoducho... Je to veľa. A neviem, či ty neuvažujú tí hráči, keď to podpisujú, alebo niečo. Či to sa fakt ľahko dajú zmanipulovať tie osobnosti, ja neviem. Jo, ale... daj sa podľa mňa zmanipulovať, že ti niečo řekne a víš, a seš proste mladý kluk, to je pak hrozne dôležitý, akýho máš agenta. Nepoviem, keď máš 25. Anebo dojebať kariéru. No. Vieš, nepoviem, keď máš 25 a podpíšeš 6-ročný kontrakt s Realom Madrid. No jasne. Tak aj keď sa ti nedarí, akože týmu alebo niečo, povieš si, ty vole, stále som v Reále. Hovorme no si, čo jasne, chceme, ale Real to je Madrid taký veľký rozdíl, proste podepsať kontrakt s Reále Madrid, i kdyby ti bolo 19, tak podepíšeš ten 6-ročný kontrakt. No jasné, lebo je to Real Madrid. Ale my sa tady bavíme o tých kontraktech v malých klubech. No jasne. Jako, což West Ham proste furt je akoby malý klub, na, nebo není to veľký klub takhle. No. Nedáva to zmysel, vravím. Keby to boli fakt takéto kontrakty s takýmito mužstvami, hej, že proste fakt Real Madrid. Poď si, okay, alebo Barcelona. No, jakýkoliv top klub proste. No tak napríklad v Anglicku to dosť zmení. Tak v Anglicku sa môžeme baviť o City a Liverpool a Siba. Lebo... Ne, kámo, úplne, ne, nesouhlasím. Úplne v pohode, když podepíšeš dlouhodobý kontrakt v Chelsea, Arsenalu, i United, i Tottenhamu, kámo, tak je to za mňa ja úplne v pohode. Ja s tým nesúhlasím. No já jo, pokud nebavím se o Kaneovi, který je prostě nejlepší, jeden z nejlepších hráčů na světě a podepíše 6-letý kontrakt Tottenhamu. No. Ale bavím se o tom, když ti je prostě 19 a podepíšeš 5-letý kontrakt, tak je to úplně podle mě v klidu. No dobré, lebo stále to je 24 a tak, dobré, no. Dajme tomu. Ale jednoducho... A furt kámo hraješ tady o, víš, o top 4 a tak dále. No o top 4 áno, ale zase ty můžeš úplně uletět, být úplně suverénně nejlepší, jako je Kane. A jednoducho ten kontrakt, keď som týme brzdí. A najmä tomu, že... No dobře, ale veľký rozdíl, když je ti 19, nebo když to podepíšiš ve 27. Samozrejme. Když to podepíšiš ve 27, jak siš úplný kripl. Úplný kripl. To je samozrejme ďalšia vec, že keď budeš hrať, poviem to, o top 4, budeš stvorene najlepší a raz za ten United povieš si OK, potom odídem. Hej, lebo jo. Najviac ten klub zrejme už nemá, že nemá aktuálne dobré obdobie. Hej, ale tiež ako podpisovať dlhoročné kontrakty zvlášť s tými týmami, ktoré teraz nie sú až tak top, ty fakt môže byť extrémne dobrý. A jednoducho ten klub ťa nepustí, jo. Lebo pre neho si dôležitý
a ty prostě 4 roky stagnuješ v United, lebo... Jo, já se třeba kámo extrémně divím Brunovi, že to podepsal. Extrémně. Jsem vůbec nečekal, že to podepíše. No. Jakože skrz Fabrici já jsem tomu věřil, že to podepíše. Protože jsem tam četl, že chce a poslouchal jsem podcasty, že jako chce zůstat a tak, ale upřímně z jeho pohledu to nechápu. No. Fakt tomu nerozumím, protože on mohl jít úplně v klidu do... Kámo mohl jít do Paříže prostě. Do Realu. Víš, nebo... No, v Realu kámo nikdy nehrál na desítku, tam by byl problém s tím. No. Já bych z jeho pohledu do Realu nešel, protože oni na desítku nikdy nehráli prostě. No tak byl tam Ezio. Že... No dobře, tak jo, tak hráli na desítku chvilku teda. S Ezilem hráli 4-2-3-1, to je pravda, na to jsem zapomněl. Ale to hrál jediný Mourek, ale potom nikdo nehrál na desítku už po něm. No jasné, ale jakože vrajím, že... Byl tam dobře, byl tam ještě vlastně jednu chvíli Diamant, ale... A bude to o dva roky? Vieš, kto vie, aký bude tréner a všetko, jednoducho, keby tam ten Bruno prichádzal, tak určite by hrali na desiatku, keď patrí k tomu najlepšiemu, čo nám ponúka svet. Chápeš ma? Asi jo. Takže, a vieš, že to Španielsko, on je Portugalčan, wow, super, vieš, ako, dokonalý meč za mňa. Hej, ale na druhé, to je zase závisí od osobnosti. Hej, proste Bruno možno chce hrať United, je tam spoko, všetko ladí, dostal dobrý plat, bude kapitán zrejme v ďalšej sezóne. Je to fakt, je tá najväčšia hviezda. Tak možno mu to akože stačí, hej. A možná věří, že okolo něj prostě ten tým postaví. Hej, no práve, akože... Nie... Jakože myslím úspěšně, nemyslím presne, tak, jako, že jo, bude to okolo něj. Jo. Akože možno áno. Možno vidí, že přišel ten hák, ten. Má tam Portugalčana, má tam Ronalda. Možno je tam fakt spoko, hej. Nevravím. Možno to potom bude ľutovať, možno bude chce po dvoch rokoch odísť a jednoducho ho nepustia, alebo podpísal nový kontrakt. To sa všetko môže stať, hej. Ale zase nepodpísal 6-ročný kontrakt. Stále 29-ke môže Bruno odísť. Hej, takže... Je to tak. No. Ale súhlasím s tebou. Tomík podepsal smlouvu. Ne, vlastne tady ešte Atletico. Futbalisti Atletica Madrid odmietajú dodržať tradíciu. Nechcú sa nechať ponížiť Reálom. Na španielskej ligovej scéne je tradíciu, že v prípade zisku majstrovskej trofeje v predstihu superi novému šampiónovi na znak úcty prichystajú El Pasio, alebo Špalier, respektíve tu, no proste, že tlieskajú tým hráčom. Cez ktorý noví majstri behnú na trávnik. Hráči to však odmietajú urobiť, pretože sa pravdepodobne nechcú cítiť poníženie. Čestný Špalier Reálu Madrid, blahoželám im, ale našich fanúšikov si veľmi vážime, povedal uruguajský obranca José María Jiménez. Ako kapitán patrí k tým, ktorí neradi dávajú alebo príjmajú čestný ten honor. Hej. Rozhodne klub a my urobíme všetko, čo bude potrebné, nadviazal slovinský brankár Jan Oblak. Přijde mi to těžce zbytečný. Ako čo? Jakože tohle řešit úplně automaticky by to měli udělat. No jasné. Jako takýhle píčoviny, že tam nebudeme dělat. A to je taky... Prostě respekt, prostě byl lepší v té sezóně, tak přesně, to je. Za mě a vyšlo to prostě na ten taky, zápas. A za mě to je také jakože velké gesto toho týmu. Víš, že prostě ano, jsou to rivali, ale jednoducho je to jakože také, že vyjadrenie, že například já osobně, kdyby to urobil asi United Liverpoolu, mě by to vůbec nevadilo, aby som si povedal, že tu máte vy špiny všetky, že pozrite, jaký United klub, že proste tomu najväčšiemu rivalovi, sorry, dokáže proste zatlieskať, že vyhrá ten titul. Jo, úplne, ja... Ja som mne by ani nenapadlo, kdyby Liverpool vyhrál titul, nebo City to jedno, a vyšlo by to, že na našem hřišti by to slavili, tak ani by mne nenapadlo přemýšľať nad tým, že by mu nedali tú poctu, že by neudělali ten špalír, nebo jak tomu říkají. Hej. Ja tomu nerozumím. Jako naprostou samozřejmost a prostě... A vám, že to vyjadí takú veľkosť tvojemu týmu. Ústění jako výhry nebo toho týmu, že prostě ten rok byl nejlepší. No jasne, ale vravím, že všeobecne, keby to môj tým urobil fakt nejakému veľkému rivalovi, tak si poviem, že tu máte, že vy ste proste žadáci, že vy to neurobíte, lebo ste proste trapáci, hej, sa tríkajte poníženie alebo niečo, ale pozri na to, že do pizdy ten môj klub to zrobil. Neviem, ja to vnímam z toho druhého pohľadu, že keby to United zrobil City alebo Liverpool, tak si poviem, že pozrite, že my sme proste frajeri. Že my dokážeme uznať proste, že sú lepší, boli lepší, ideme na to. Fanúšky by možno, fanúšky dobre, oni by možno tých hráčov vypískali, keby šli náš, alebo niečo, OK. A jednoducho tých hráči, že to ukážu za mne, to je akože, ja by som bol asi hrdý na svoj klub. Ja taky, a je to ukázka respektu, takže ja určite, ja bych bol spíš sklamaný, kdyby sa môj klub zachoval ako Atletico teďka. No práve, ja si pamätám napríklad, keď Wenger končil,
a neviem, či to bol posledný zápas, alebo dokonca, či to už nebolo tak, že on už bol, akože skončil kariéru, hej, lebo tam už bol Mourinho vtedy. Hej, už tam bol Mourinho vtedy a ja si pamätám, že vlastne United odovzdali Wengerovi na zápase nejakú takú tú trofej a že tam bol aj Sir Alex a myslím, že tam bol aj Mourinho. A vlastne Wenger bol, dá sa povedať, pre nás najväčší rival. Lebo on tam bol s tým Fergusonom hrozne dlho, vieme tie zápasy United, Arsenal, v istom období to boli fakt vyhrotené zápasy, to bolo to peklo. Hej. Keane versus Vieira. Presne toto obdobie, to bolo fakt vyhrotené a jednoducho proste klub prišiel, boom, a tomu Wengerovi tam proste dali tú poctu, zatlieskali mu tam, celý štadión ho vytlieskal a proste fakt Wenger bol pre nás rival, obrovský rival. A jednoducho, že to urobili, že neboli takí, že no, tak neurobíme niečo, že mu to nedajú, hej. Neviem, to vlastne, ja to vnímam tak, no. Taky. Jo, je to proste ukázka toho respektu, takže... Jo, presne, bolo to na Old Trafford a už tam bol aj Mourinho. Lebo je tu vlastne na tej fotke aj Mourinho, aj Wenger a aj Ferguson. Čiže to sú vlastne dvaja najväčší rivali Wengera. A proste United prišli a mu tam akože zablahoželi a poďakovali. Jo. Neviem, za mňa krásne gesto, no. Určite, jo, 100%. Poďalej. Bayern prodloužil smlouvu s Millerem. Miller celkem s mnichovským velkoklubem získal 11 ligových prvenství a je v tomto ohledu bundesligovým rekordmanem. Od roku 2000, kdy jsem nastoupil do akademie Bayernu, je to neuvěřitelně úspěšná cesta, řekl Miller po prodloužení smlouvy do roku 2024. Neumíme si představit Thomase Millera bez Bayernu a naopak, prohlásil k prodloužení úspěšné spolupráce sportovní ředitel Salihamidžić. Za Bayern nastoupil do 624 soutěžních zápasů s bilancí 226 gólů a 242 asistencí. Pokud všechno půjde podle plánu, již v příští sezóně může překonat klubový rekord 670 utkání ve všech soutěžích v podání Sepa Majera. Viděl jsi, jako zahraje to na srdíčka. Jinak viděl jsi? Ne, vůbec ne. Dali fotku Millera, když byl Miller v dětské izbe v drese Bayernu. Jo, viděl. Tak to jsem viděl. To urobili opět tu istu, naranžovali, ho tam dali do toho dresu a zahraje to na srdíčka. Pekně, ne? Jo, hezký. Hezký na srdiečka. No a to, že Miller predĺžil, tak nemá dôvod nepredĺžiť. Už tam nie je Niko Kovač ani nič také. Stále tam hrá. Prečo? To je akože dáva to zmysel. A nie, nakoľko to predĺžil? 24 roky. Na dva vlastne. No, tak to je úplne, že ideál. Nemôže byť nikto nespokojný, podľa mňa. Přesne, pro klub i pro nej ideál. No. Takže určite koľko to má Miller? 32 do 34. No, úplne v pohodičke. Jo, a stane se, kámo, na konci smlouvy nebo odehraje nejvíc zápasů za ten klub, což je úlet. To je úlet. Takže se tam stane jakože velká legenda, Tomík. No jasné. A i ty čísla, kámo, však má 500 kanadských bodů, ten Magor. Tejto sezón je 12 plus 24, cením. To je úplný Magor, to je jako fakt úlet. No. Tomík, náš obľúbený prostě. No kámo, nezaujím na to. Jo, hele, na to jsem se tě chtěl ale ještě zeptat, to je trošku mimo, ale ty, jak jsi mi nahrával v té opilý hlasovce, že Roncek zůstává v United a že to říkal Fabricio, tak já to vůbec nikde nenašel. Je to tam? No není. Určitě, kámo, to bylo na Twitteri, že no, Ronaldo Fabricio... Fabricio to dával, 100% kámo, na Twitteri to nájdem. Tak to by niekto musel, kámo, to vykonštruovať alebo urobiť Photoshop, ale fakt bola správa, že Fabrizio Romano dával, že Ronaldo neplánuje opustiť Manchester United, že tam ostane, aj napriek neúčasti v Líge majstrov. Fakt, tak akože ja teraz sledujem jenom jeho Instagram, ale on všechno z Twitteru dáva na storíčku. Nedáva, kámo. Ne, jo. Lebo tu je napríklad teraz na Instagrame správa, že Bruno Fernandes dával vyjadrenie a že rozprával vlastne s klubom o budúcnosti klubu veľakrát predtým, ako podpísal kontrakt. Jo, už to tady vidím, tú správu o tom Ronskovi. Na Twitteri? Jo. Čiže on tam nedáva, kámo, všetko. Jo, aha, tak ja sledujem. Lebo ja som to 100% videl, 100% som to videl, že nebolo to také, chápeš ma, že som si to vymyslel, alebo že som bol proste opýta hlava, ale fakt to tam bolo napísané. Hustý. Inak cením, že Rangnick chcel v januári podpísať nového útočníka a že mu to nedovolili. To si zachytil? Jo, četl som to. Cením.
Jo, tak na co? Na co? Na Marciala. Ktorý odišiel na hostovanie, Greenwood bol v base, Lingard nehrával, Mata nehrával a vlastne mali sme Elangu. Super. Ktorý strídá ve švédsky repre, kde ďá kapitána Lindelof. To hovorí o všetkom. Asi. Cena Anthonyho Elangu pre hráča, ktorý hrá v týme, ale sedí v repre. Asi. Hrá miesto neho borec proste z nejakého Göteborgu alebo skáde pred ním. No, cením. Cena Anthonyho Elangu je moja obľúbená od dneska. Ty pičo, Elanga veľký kráľ. V minulosti by to bol jasný Žirut, hej, by to bol pravidelný výherca tejto trofeje. A ten to mal obrácenie, kámo. No, hral v repre a nehral v týme. No, a Elanga to má obrácenie. Aha, on to má obrácenie. Aha, máš pravdu. No, tak to je potom cena Oliviera Žiruda, hej. Ja, sorry. Asi. Ďalšia správa je tá smutná, o ktorej už určite všetci viete. Mino Raiola teda nakoniec podľahol tej zákernej chorobe, ktorú mal. Vieme, že už išli informácie, to vlastne sme v tom minulom podcaste riešili, že išli dva dní správy, že Mino zomrel, tam to bolo vyvrátené, že nezomrel, že stále žije, ale nakoniec to teda nezvládol kluk náš obľúbený. Takže asi je tak. To no. Tak? Je to tak? Jo, takže upřímnou jako soustrast všem jako s Raiolou, který to sice jako neposlechnou asi, nebo určitě, ale smutná odešel správa, jako velký, smutná zpráva, určitě odešel jako velký agent a prostě, hele, já co jsem si z toho třeba vzal, to je úplně mimo fotbal, mimo tenhle podcast, já co jsem si třeba tady z toho případu Raioli vzal, takže nevím přesně, jakože na co umřel nebo tak. Myslím, že mal nějakou, ale něco s pľucami tam mal, myslím. No, ale prostě něco se zdravím, což prostě tak trochu vyplývá z životního stylu. A já, co jsem si z toho třeba vzal, tak říkám, hej, fakt, že prostě ty vole, zdraví máš jenom jedno. A to, že jsi extrémně, ale extrémně úspěšný v práci, pravděpodobně nejúspěšnější na světě ve svojí profesi, tak ti vůbec nemusí zaručit to, že jednak budeš šťastný, ale tak to je takový to, co se opakuje furt, jako to už je dlouho známý, ale zároveň i, že budeš prostě zdravej, no. Mm. Takže prostě pro mě osobně, to je úplně mimo podcast, ale to je spíš takový pro mě osobně, že nějaký vyvážení toho životního stylu, toho i starat se o svoje zdraví, nejenom o svůj účet, no. A to nemyslím jako vůbec jakoby špatně vůči Raiolovi, to je čistě jako jenom, co já jsem si z toho vzal, protože snažím se vždycky z těchto věcí, nebo obecně z jakýchkoliv věcí si vzít jakoby něco jako pro sebe a zvlášť, se stane něco takového, když si řekneš, ten člověk má všechno, ten má tolik peněz, že každý by chtěl mít tolik peněz jak on, ale stejně mu to nestačilo, no. Takže víš, že nezachránilo ho to prostě. Mm. Takže to je jenom takovej můj insight, pohled. Trošku jako jiný než samozřejmě to, že o tom Raiolovi už toho jako bylo prostě na netu hodně, všichni mu vyjádřili soustrast a tak dále, nebo ne všichni, ale všichni jako určitě, hráči, ano, asi. Já vím, tak ale lidi jsou špíny, kámo, na internetu, ne. Lidi jsou prostě špíny, to je jako, že to tak prostě je. Jako, kámo, já jsem si reálně, jako, že já si tyto diskusie tak idem, čítam ty názory, vždycky se snažím na to pozerať z tých viacerých uhlov, aj keď nejaké komentovanie tých zápasov, jeden napíše tak, druhý tak, vieš. Snažím sa nasávať tie rôzne názory, pretože niekedy nejaký názor tebe ani nenapadne, ale otvorí ti oči. Jo. Vieš, niekto to vidí z nejakého iného uhla pohľadu a proste povie si, aha, že má pravdu, vieš. No ale ja som si to hrajol, tak pozeral, samozrejme pár komentárov, tam bolo takých normálnych, taký názor, ako zdieľame my, neviem, možno to boli nejakí naši poslucháči, pevne verím, že áno. Ale vlastne možno aj nie. Ja si, že dúfam, že niekto rozmýšľa aj mimo podcast náš trošku o futbale. Určite jo, určite. Určite jo. Asi áno, takže dúfam, že to nebol niekto od nás. Ale, lebo len tak naviažem, že veľa vidím také tie typy komentárov, ktoré tak dosť idú si, zdieľajú také tie naše ako keby názory. Že keby si, čo pričom ten komentár, poviem si, že je veľká šanca, že tento človek počúva náš podcast. Napríklad o Ronaldovi, no. Vieš, alebo o nejakých takých iných veciach, vieš, že fakt vidíš, že ten názor ako keby v úvodzovka, poviem, to bol prevzatý od nás. Alebo tak ešte napísaný takým tým našim štýlom, vieš. Hlavne teda ten jo. Ronaldo, hej, a tieto veci. No a o tom Raiolovi tam boli samé zverstva, fakt. To bolo smutné. No, tak, ale to bude od hodně mladýho publika, já nevěřím. Nie, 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 nie.
Nie, starý. No, tak od zakomplexovaného publika. No, víš, že prostě... Hele, internet je hrozně zlý místo. A to fakt tak je. Internet dokáže být hrozně jako příjemný místo z toho pohledu, když děláš jakoby nějaký pozitivní věci. A já třeba cítím, že třeba lidi, co koukají jako na moje videa, nebo nějaká komunita, co třeba sleduje, tak nějak co dělám, ať už to jsou podcasty tady na Fotbal netradičně, nebo podcasty na Chill Talku, nebo jsou to moje videa na Osobáku nebo na Betě, tak cítím, že ta komunita je jakože extrémně, je to příjemný, je to hrozně pozitivní. A fakt ti to dokáže jakože zlepšit náladu a tak dále, potkáváš ty lidi venku a tak dále a tak dále a skoro na denní bázi ti někdo udělá radost. A to je hrozně příjemný, ale potom je ta druhá část toho internetu a já naštěstí to úplně, no úplně vlastně jako prakticky vůbec se mně jako neděje nic, že v těch fotbalových diskuzích je pravda, že jakoby jo, to ty mi vždycky říkáš, ale já to ani nečtu, takže ke mně to ani nedostane, že u těch, víš, že říkáš vždycky u těch fanoušků toho konkrétního týmu, že když někdy něco řeknu třeba na City, takže tam ty fanoušci hodně nadávají a tak. A to jsou, vím, že to jsou nějaký většinou mladší, alebo něco, alebo normální člověk, alebo taky ten starší, on to už nějak vie pochopit ten názor, alebo ti nějako slušně se snaží vyvrátit, ale povedat svůj, víš. Čiže... Jo. Ale co jsem tím chtěl říct, takže třeba v tomhle jakoby jo, že taky, že někdo, ale to se ke mně ani nedostane, takže to se mi těžko hodnotí. Ale druhá věc je, že já když vidím, tak hodně na internetu, ty vole, to když se někdo něco někomu nepovede, nebo někdo něco posere, tak z toho mají všichni obrovskou radost. Mm-hmm. Jakože... A všichni to jako hejtí a všichni nadávají všem. Úplně, kámo, TikTok je v tomhle úplně neuvěřitelný. TikTok je nejvíc hejtovací platforma, co znám. To je fakt neuvěřitelný, kolik lidí. Jako, kámo, TikTok je jediná platforma, kde banují lidi. Aha, TikTok třeba... je jediná, kde já nečítám komentáře. Aha, ok. Já tam jako banuju a dělám to, já jsem to říkal i v jednom právě podcastu na Chill Talku, že... TikTok je fakt jediný, kde já ty lidi jakoby banuju, protože tam to není tak, že tady na fotbale tradičně, když chtějí, tak si ten náš podcast musí vyhledat na YouTube. Stejně tak na Instagramu si tě musí jakoby vyhledat, ale na TikToku ti ty lidi skáčou do for you, takže prostě můžeš vyskočit i někomu, kdo prostě tě nemá rád nebo něco. A já vždycky, když někdo tam jako je vulgární, tak já to vždycky banuju, částečně to dělám pro sebe, částečně to dělám i pro toho druhého, protože on sám by to nebanoval, protože neví asi, jak to má udělat, nebo chápeš, prostě chápe. Lidi jsou, mají prostě takový divný životní to styl, že prostě rádi hejtujou, takže... A sleduju lidi, kteří mě baví. Jo. Takže takhle ušetřím jako, nebo no, zlepším život jemu i sobě a jsme oba spokojení, nebo minimálně a určitě. No a takže to je jako jediný, kde to takhle jako banuju, ale kámo, jinak na TikToku jsou fakt šílený někdy komentáře. Tam je to fakt jízda, no. Je to pravda. To je masakr, no. A skrz toho Rayolu, aby prostě jsme se dostali trošku jako obloukem k tomu, tak prostě některý lidi jsou fakt hovada a internet je fakt zlý místo, kde prostě ti nikdo jako jo, nic nedaruje. Zvlášť takový, když se dostaneš na to veřejný, víš, že nejseš v té svojí bublině, proto já třeba nevycházím moc z té svojí bubliny. Já jsem fakt, já víš, že nechodím nikam moc mimo úplně tu svoji, že víš, jsem na fotbalu, tradičně na Chill Talku, na Betě a u sebe, ale nechodím nikam, že já nevím, vole, kam teďka, ale čo nevím, nedávám rozhovor do Seznamu, víš co? Mm-hmm. Chápeš, protože už to taká ta mimo tu svoji bublinu a úplně nepotřebuju, vole, lidi, co mě vůbec jako neznají, víš, se někam cpát. Mm-hmm. Takže, ale jít mimo také tu svoji bublinu, tak je to takový, že to, no, není to vždycky úplně, úplně příjemný a zvlášť, když seš někdo jako Rayola, jako kontroverzní, tak to je to nepříjemný, no. Mm-hmm. A lidi jsou hovada. To je pravda. Takže, kurva. Arsenal předčasně prodloužil smlouvu s Artetou. 40-letý manažer Jense Gunners ujel v prosinci 2019, prodloužil smlouvu do roku 2025. Jsem nadšený, vděčný a velmi šťastný, řekl Arteta po podpisu nové smlouvy. Chceme klub posunout na další úroveň, abychom mohli konkurovat nejlepším celkům. Ke splnění tohoto cíle potřebujeme hrát Ligu mistrů. Dává smysl podpis Artetou, i kdyby se do té top 4 nakonec nedostali, tak ta sezóna jednoznačně bude úspěšná ze strany Arsenálu a
a dává smysl s ním prodloužit smlouvu a pracovat na tom dál, tam asi těžko bude něco, nikdo něco namítat, si myslím. Progres. Od začátku minulého roka doteraz je tam vidět progres. Ako ideálne by to bolo asi, keby mu to dali po Lige majstrov, keď sa tam kvalifikujú alebo nekvalifikujú. Jo. Ale zase neviem, kedy mu ten kontrakt končil tento, popravde. Takže neviem. Jo, ale tak kdyby mu to je proste za měsíc, že jo, víš co, tá Liga majstrov. Proste sezóna končí, sú 3 zápasy, to je 3 týdny. No, tak preto ste mohli plne počkať 3 týždňa. Jo, asi jako asi jo, ale za mě by ta sezona byla úspěšná, i kdyby jsi tam těsně. No, jasné, určitě ano, ale vravím, že bychom si asi počkal, ale OK, nikto to nemůže nějak vyčítat Artetovi, víme, že ty kontakty pro manažerů jsou aj tak často vlastně nemají žádnou výpovědnou hodnotu. Jo, je to jenom o tom, že čím delší má kontrakt, tím větší dostane odstupné, ale tak to tam může být vždycky nějak ukotvené aj v kontrakte, že aké velké. A teď, hej, to zase vieme, že môže byť nejako ošetrené vždycky. Každopádne, nehrá to asi nejakú rolu, no. Nie je to taká situácia, aká bola so Solskjaerom, že je to dočasný manažer a my mu to dáme a on ešte vlastne ani nič neurobil, hej. Lebo on už je v tom týme, hej, vravím, že ten kontrakt... To je úplne iná situácia. No práve, vravím, že keby to bolo také, že Arteta je dočasný manažer a bojuje teraz o Ligu majstrov a urobil progres, ale ešte tam nie je a dajú mu to, tak sú blbci. Hej. Jo. Ale takto v takom prípade vravím, že maximálne čo Arsenal zaplatí väčšie peniaze za jeho výhadzov. Ale keď sa pozrieme na prácu, ktorú Arteta robí posledný rok, alebo rok a pol, ten tým ide brutálne nahor. Takže zaslúžený no kontrakt. No len vravím, že ja by som si asi počkal na to finál Ligy majstrov. To bude až o rok. Ale na tú kvalifikáciu do tej Ligy majstrov. No. Jo. Je to tak. Asi jo, ale za mě já jsem v pohodě i s tím, že mu to dali teďka, protože, jak říkám, i kdyby skončili nakonec pátý, tak furt ta sezóna je za mě úspěšná. Mm-hmm. Jo, určitě. Aspoň můj pohled, no. Nevím, jak na to budou koukat fanoušci Arsenálu, ale za mě... Tak asi bude mrzieť, že... Tak určitě, to je jednoznačně. Ale asi prečili očekávania všetkých. Určitě, jo. Nikdo podle mě nečekal, že bude Arsenal v top 4, to jako vůbec. Určitě ne. Nové smlouvy v Barcelone, český nadpis, ale slovenský text. Barcelona oficiálne potvrdila predloženie zmluvy s Araujom, stoper podpíše zmluvu do 2026 s odstupnou klauzulou vo výške 1 miliardy eur. Ja len doplním, že viem, že sa z toho vždycky ľudia smejú, ale v španielskej lige sú tie odstupné klauzuly povinné, takže preto sú vždy takto prestrelené. Áno, to neznamená, že ten Araujo nemôže odísť za menšie peniaze, alebo že... má takúto hodnotu, hej, to len vždycky sa z toho ľudia smejú na internete, že nejakému hráčovi, poviem to Braithwaiteovi, dali odstupnú klauzulu na 80 miliónov, hej, má to nejaký dôvod. A ďalším hráčom, s ktorým chcú Katalánci stoj, čo stojí predložiť spoluprácu, je Gavi. V klube si totiž od 17-ročného mladíka považujú za hviezdu budúcnosti. Joan Laporta priznal, že dúfa, že sa klubu nakoniec podarí hráča presvedčiť k zotrvaniu. Prípad Sergio Roberta je odlišný, kým sa zdalo, že odchovanie z Lamasie v klube po skončení sezóny skončí. Opak je zrejme pravdu a posledné správy hovoria o tom, že zrejme podpíše ešte predloženie kontraktu, čo je za mňa veľký šok, že Roberto podpíše kontrakt. No a o Gavim sa hovorí v súvislosti s tým, že ho chce Liverpool, takže by mohol ísť do Liverpoolu. Ale podepíše potom je taký. Ja si myslím, že tiež... pretože asi by v tej Barcelone, alebo v tej Barcelone bude hrať asi viacej. Ja myslím, že sme tohle dokonce řešili, že Gavi do Liverpoolu a třeba 2 podcasty zpátky, myslím, že sme to řešili. Je to možné, kontrakt mu končí ale na rok. Takže nejako musí uvažovať. Či by hral v Liverpoole v 17, neviem. Alebo v 18. Taky neviem, podľa mňa by tá role byla hodne podobná, že jak v Liverpoolu, tak v Barcelone by to bolo hodne podobný. Ale v Barse prostě je Španěl a tak dále, dostane lepší platové podmínky, víc mu tam budou dávat to místo. Nemyslím si, že Liverpool by ho utáhl na plat, to si nemyslím. Myslím si, že ten plat bude hodně podobný. A myslím, že reálně může být Gavi takýto Španěl odchovaný z Barcelony, který prostě odjde z Barsi 17 a pojde do Liverpoolu? Lebo to je ako odchovanie, on tam prišiel v roku 2015, no, takže ako mladý kluk proste tam prišiel, hej. Jako bejt to určite, ako môže sa to stáť, ale nemyslím si, že to stane. Ja si myslím, že Gavi zústane, že dáva to väčší smysl pro nej. Že radšej by si ostal Barca, ako išiel do Liverpoolu, v jeho pozícii.
V jeho pozici, kde je Španěl a má v Barse všechno... A hrává dost jako, často, bych som povedal. Přesně, hraje pravidelně, určitě jo, já bych zůstal. Víš co, on může zůstat 4 roky a když za 4 roky prostě je velká šance, že Barse za 4 roky bude zpátky. A on v 17 se vyhraje a káma může být Iniesta, co tam bude nakonec, vole, 15 let. Ale zůstal a podpísal teda? Ale by zůstal tím kontraktem, který má? Nemu končí na rok. Samozřejmě, že podepsal. Hej, podpísal. Nemu končí na rok, samozřejmě, že podepsal. Mm. O Gaviho sa reálne zaujíma najlepší tým na svete. To jo, kámo, ale nepočítaj s ním do základní sestavy. Víš, je to takový, že podle mě s ním počítají prostě, hej jo, 17-letý talent, teďka tady bude hrát, ale nebude hrát úplně v základu a lebo počítáme s tím. Ale myslíš, že by nehral veľa? Myslím si, že by si zahrál dost. Na druhou stranu... Lebo, ja neviem, ja... Keď sa vezme, tak akože je tam Milner, to je, možno podpíše kontrakt, stále to nie je isté, ale proste je to Milner. 35-ročný proste borec, jo? Jo. Ktorý vytvára tlak na loptu stále dobrý, ale no. Keita, ktorý mal dobré okamihy, nemal teraz zase dobre, potom zase má dobre, ťažko definovať, čo je z Keita vlastne no. Zač. Teoreticky Elliot, ktorý vie ale hrať na krídle. To aj vie, aj Gavin. Aj to Angličan, no Brit. A decit? Curtis, dobre, ale Gavi je viac. Takže neviem, on reálne mohol v tomto rozpoložení, v ktorom hrá aktuálne Liverpool, čo je vlastne Fabinho Henderson Thiago, on by mohol byť možno aj prvý náhradník. Kámo, ale to je o tom, že to byl v Barcelone, víš co? Otázka, jak by na tom byl v tom Liverpoolu? Ja neviem, ja osobne... No akože hral dobre v Barse, no. Lebo kam by s ním... Ale taký kámo, jiný nárok je proste. Ja viem, ale že... Momentálne Barca, momentálne Liverpool. Ja viem, ale že akože keby ho chceli, tak kam by s ním rátali? Ja neviem, že by mu povedali, že tak vieš čo, pôjď do Liverpoolu, ale pôjdeš do Bčka. Ale ne, to nemyslím, že do Bčka. Ale proste nehrál by v základu, což v Barce podľa mňa bude hrát. Keď v Barce budú nejaké zmeny, nezabúdajme na to. Je Kessie. To je taký pravda. Neviem, či aktuálne Kessie posadí Gaviho, ale to je jedno. Ide o to, že neviem, keď ho chce Liverpool, tak určite s ním kámo niekde rátajú. To určite, jo. To není proste talent, čo prichádza 17-ročný, čo hrá dobre v druhej anglické lige. Jako stejne, on má výkupku pade, ne? Nebo kolik? To neviem, aká je výkupka, popravde. Ja viem, že mu končí kontrakt. Jo. A vieš, keď už berie 17-ročného hráča, ja to tak beriem, že keď berie 17-ročného hráča, chce ho akože klop, dajme tomu, lebo on za tými prestupmi stojí, tak asi na ňom niečo musí vidieť. Jo, to súhlasím, no. A nie je to hráč, ktorý by teraz tu bol, akože je tu prvý rok, ale vlastne odohral celú sezónu. A kámo, a ty by si šel do Liverpoolu? Ja práve, že neviem, ja len tak sa tým zamýšľam, že, ja asi ne, že kámo, my to hráme vždycky na srdiečka, že Barcelona, blabla, ale akože reálne čisto v jeho pozícii, keď on by opustil týchto, že Barcelona, Španiel a teď, chce ho najlepší tým na svete. Alebo jeden z dvoch, troch najlepších tým no, na svete. Ne, kámo, to jo, jenomže víš, co si vem, podľa mňa za 2-3 roky, 4 možná spíš, za 4 roky, bude Barca zase zpátky na vrcholu a prostě víš, jak to bylo. Prostě Coutinho jako nejlepší hráč Liverpoolu šel do Barcelony. Já vravím, ale zase některý Španělé ostali v té anglické ligě. Některý, ale zůstali takový, který fakt jako by chtěl třeba Real nebo Barca. Dobrý, zůstal David Silva, ale to bylo, protože byl prostě nekoupitelný od City. Prostě si ty by ho neprodali za žádnou cenu, že jo? No. Zůstal Mata, ale ten ty vole ve španělský repre nikdy nehrál v základu, to byl vždycky náhradník, že jo? Mm-hmm. A zůstal De Gea, který chtěl za každou cenu odejít, ale v United ho prostě nepustili. Mm. A kdo zůstal další? Fabregas, který taky nikdy nehrál v základu na svoji pozici, hrál tam v útoku, aby mohl hrát v základu. Jakože kdo zůstal ze Španělů, víš, jakože mimo Španělsko. Takovej, že fakt ale byl superstar ve španělský repre. Nikdo, všechno to byli to dobrý hráči. Ať už David Silva, Fabregas, Azpilicueta. Já napadně z těch starých Torres. Jo, Torres, no. Ale kámo, taky Torres, jakože Torres byl dobrý v Liverpoolu jednu chvíli, pak šel do Chelsea, ale prostě... A španělské repre, ale si tam Torres, jak tam loboval proti Němcom, dával gól v finále Eura. Jo, to jo, já jako neříkám, že ne, David Silva taky hrál jako v základu španělský repre, ale
ale podle mě ten Torres, jakoby kdyby zůstal v tom primu, tak nakonec půjde buď do Realu nebo do Barsy. Víš, že možné. On skončil hrozně brzo. Je nebo jako myslím, ten prime ho skončil hrozně brzo. Je to možné, no. Takže vlastně nikdo jako z těch Španělů, těch fakt top, kromě Davida Silvy. David Silva je fakt jedinej. A De Gea, ale ten prostě tam byl jasně vědět, že chce odejít. On se vyjadřoval, že chce jít pryč a tak dále. David Silva byl fakt jedinej top Španěl, který měl základ ve španělský repre a zároveň nehrál. Nebo nechtěl se tam vrátit. Takže to bylo asi Gavi, nebudeme to nějakou už dále. Vypadl nám internet, zabudli, kde jsme skončili, nebudeme tu klamať. Takže skončil teda Gavi, pravím, nevím, zvláštne rozhodnutie, no. Tých hráčov teda fakt španielsky nebolo až tak veľa. Neviem, ja som na to pozerám tak čisto pragmaticky. Chcem mať najlepší tým na svete, idem, vráťme sa potom do Barcelony. Možno, neviem. Za mňa by hral v tom Liverpoole, no asi. Keď ho chcú, teda až tak chcú. No. Nemusíme to ďalej, nám padol internet dvakrát, sme trošku nasratí. Je to tak, no. Ale... Máš hlas lidu? To nevadí. Jo, akorát to mám otevřený práve, no. A je tam něco? Jo, jasno. Jo, dobrý. Jo, jdeme na hlas lidu, něco tady máme, je toho tam relativně jako, no, není to tam zase tak moc, nevím vůbec, co tam je, teď jsem to otevřel, takže to jdu projet. Jo, projeď to, jo. Tak jo. První píše v Celin. Tak Guardiolovi chyběl... V Celin, sorry. Tak Guardiolovi chyběl Joško Guardiol, kdyby tam společně s Donnarumou byl, tak by nedostali. Trošku zvláštní, ale prostě ve zkratce chyběl Joško Guardiol. Jo. Za mě viac ten Donnarumma, no, ale mě vadí. Ty píče, tak tohle je hodně velká paráda. Daník Krska. Světla na Bernabou svítila až moc silně, takže hráči City nic neviděli přes odraz Pepkovy pleše. Velká věc. Tak to je velká věc, no. Souhlasím. Yes. Mm. Poli 96 píše, Real Madrid vyhrál, protože má v týmu víc tiktokerů, klasicky. Tak Tonyho Krosa hlavně. Ne, asi Tonda, ten má nějaký dva míče na TikToku. No, šikovný kluk. Antsko píše, Man City měli v zápase takticky nasadit zkušeného Scotta Carsona, který by vychytal nulu a byli by ve finále. Takže Ansko by vsadil na zkušenosti. Tak to robíme často my v našich podcastoch. Zkušenosti rozhodují. Je to tak. Vždycky. Zkušenosti vždycky. Jsou jako důležitý. No tam žádná. Tak to pak je tady taká klasika, může za to Ronaldo. No, tak to je jasné, tak to už. Ani to nemusíme nějak rozoberat asi. Ne, to ne, prostě v Manchesteru DNA, Manchesteru City, United, je to spojený. A on vlastně, to jsem chcel povedať, že mali hlavně do Manchesteru City, no. Tam už, no, už, tam už keď je nakazil při tom rokování. Už keď ich nakazil při tých rokovaniach, tam už to prenieslo z toho vyjednávateľa na Pepa a už to išlo prostě. Ne, asi. Za mě na tom, kokos, tak to je tak složená věta, že chci. Niektorí to píšou fakt hrozně. Jo. Dobrý, hele, je tam něco se Štěpánem, ten úvod, který vůbec nechápu a pokračuju dál, lebo za všetko může Sané vždy a Sané odešel ze City, takže tam nechal DNA. No nechal, víme, že Sané prostě aj v tom Bayerně jako často vypadává. Jo, je to tak. Mě hovoril, že je tam to DNA teda z toho Gundogana, který prostě prehrává finále od roku 2013. Je to tak, Štěpán to říkal z Wembley. Vlastně... Za všetko môže Gundogan City. Za všetky neúčasti, tak... všetky vypadnutia v Lige majstrov môže vlastne Gundogan. Ne, asi. Proky Chelsea hral defenzívneho záložníka v finále. S Lyonem taky nieco tam dojebal. No. Tak už, ale vidíš, ale ma som prišiel na tú chybu. Tak ja sa nečudujem, prečo chcú toho Gundogana predať, alebo že zrejme odíde. Oni na to už asi tiež prišli. No. Za všetko je to možný, že na to prišli, no. Mm-hmm. A vlastne, a víš co? Dokud nepřišel do hry Gundo, tak si ty vyhrávalo. To je pravda. No, vystřídal pak Kevina a šlo to dolů. A vlastně nezabudáme na to, že Gundo se stretol s Pepem už aj v německé lige. No. Už tam no, ho tam, možná... No, to je pravda. Proto nevyhrál s Bayernem. Ty vole. Tak to je v prdeli, no.
Vlastne on ho v tom finále asi nakazil. Gundo, celý ten Bayern, potom sa to pre... Ty, komplikovaná linka, no poď. Asi. Tady se mi hodně líbí názor Prokopa 13. Kdyby Fernandinho a Pep měli vlasy jak Rabiot, skončilo by to jinak. Tak vlasy jsou klíč v úspěchu. Hlavně to Rabiotové. Ne, vlasy jsou klíčový. Vlasy jsou klíčový. Pozdravím Zidana v Lize mistrů. Jo, plešatý Zidane je víc jako plešatý Guardiola. Ne, asi. Benedikt píše, že Ancelotti chtěl zápas zdramatizovat a ukázat všem, že jeho rotace je legendární. Jo, tak on šetřil prostě celý rok Kamavingu s Rodrigem na tenhle zápas, jo. To on to prostě měl od začátku sezóny připraven. Ancelotti hrá 3D šachy. Ne, asi. Pepkovi chybí španělský DNA od doby, kdy Arteta odešel do Arsenálu. Aha. No. Aha. Jo, Arteta byl jeho prostě klíč k úspěchu jako Guardioli. Pojďme si to říct, podívejte se, co Arteta dělá v Arsenálu. Tady jasně vidět, kdo koho tahal. Prostě Arteta. A kdo by byl Guardiola bez Artety? Jako, pojďme si to říct. Já si myslím, že to tě má cenu ani komentovat. No, je to tak prostě. Určitě ano. Arteta, vlastně to nikto nevie, to je také zákulisné info, ale vlastně no. Veľa zdrojov uvádza, že vlastně Arteta bol tým manažérom v City, a nie Guardiola. No, že Guardiola bol iba meno. Tam koučoval, no. Jo, Guardiola bol iba meno, ale Arteta to reálne akože šéfoval tomu. Aj kancel mal takrát väčší Arteta. No jo, on měl kancelář, on se to tam vždycky řeší na poschodí, že jo. Mm. A Arteta měl v šestém poschodí a Guardiola v pátém. Tam bylo jasně vidět, jakože... A mě hovoril o tom, že Arteta má rohový, má krásný výhled vonku. Jo, měl s tím výhledem právě, měl takový už ten moderní prosklený a Guardiola tam měl jenom jedno klasické okno. Jo, a ještě před tím oknem byla bytovka jiná, takže vlastně nic neviděl. No právě, no, takže mu tam furt někdo koukal. Koukal mu to vždycky. Potom je tady jedna z Messim. Pep získal ligu mistrů iba keď mal v mužstve Messiho a keďže se rozhodl v létě do Paříže, tak za to může Messi. Mm-hmm. Tak oni podpísali radši Grealisha, no. Jo, je to tak, to je taky anglický. Ale Messi. Pozor! Vieš, prečo podpísali Grealisha? To nevím. Dlouhý vlasy má. Nie. Tak oni sa chceli dorovnať Aston Villa v počte vyhraných Ligue majstrov. Tak si povedali, že urobíme taký akože úplne že ťah, že podpíšeme hráča z Aston Villa. No? Lebo Grealish už má DNA Aston Villa v sebe a má tu Ligue majstrov. Je to tak. No, chápeš? Tak to bude tím. Tak ty vole, tak to... Pepek to dobre premyslel s tým Grealishom. Ja už len očakávam, že v ďalšom roku podpíšu niekoho z Nottinghamu Forest. Kokos. No, oni potřebují postupně spíš druhýho z Aston Villa, tam mají málo hráčů z Aston Villa. Zaston, a to koho z Aston Villa by mohli podpísat? Tak jako Milnerovi, kdyby končila smlouva, ten hrál dřív Aston Villa. Že ho opět vezmu, ej. Milner hral v Aston Villa? Zpátky, že jo. Si to nepamětám. Myslím, že jo. Nehral v Aston Villa. Milner hral v Aston Villa. Jsi to vůbec tu... Že jo. Fakt? Ty on tam rok hosťoval, máš pravdu. No, ale on tam 2 roky hral. No, vážne, som ju nevedel, ty vole. Ty vole, kluku, ty vole. Jeden z nás musí byť informovaný. Jeden musí byť informovaný, no. Takže niekoho z Aston Villa, no. Alebo z DNA Aston Villa. Ashleyho Younga napríklad. Je to tak. Potom tady veľmi dobrý komentář Alexe Zacpala. Donnarumma by to měl. Tam proste bylo jasne vidieť, že Ederson to neměl. Je to, že nie som komentoval, lebo to sú jednoducho fakty, o ktorých vieme. No, to nemusíš. Hmm. Real vyhrál, lebo dal víc gólů, City prehrálo, lebo dalo méně gólů. DNA holoubka? Ne, asi. Hej. David by pochválil míru. Ako povedal Yaya Touré, Guardiolu preklali šamani z Afriky, prvá kletba bol Sané, teraz je to Diaz. Proč Diaz? Ja keď som videl toho Yaya Toureho, že jak to povedal, že prekleli ho africkí šamani. Ja som si povedal... Jako fakt to řekl ten Yaya, jo? Jo, on to povedal, kámo. Jako fakt? Jo, to je fakt, to je real. Ty píčo. To je střelec.
Tam vidím ten obřad a ten Guardiola, ty vole, o co jde, a oni, kurva, vydrž. A ten Jaja, keby mi ten Dort v roku 2014 dali, tak ja by som ich neprekliál. Ach jo, ale jasne. Nechole, šamani prekliali Guardiolu. Ty vole, pre mňa ho preklial maximálne Štepán, ale nie nejaký africký týto. Je to tak. Maxim píše, že City chybilo nějaké exotické a přímočaré DNA, jako třeba Vojta Neymar nebo Ríša Mbappé. Takže, jinak Ríša Mbappé, to je zase další fotbalista. To je nějaký další? To je další, ale ten hraje fakt dobře, jakoby. Aha, ok. Takže, ale taky si to dal jako, že Ríša Mbappé. Mm-hmm, znáš Váchu? Ne. Neznáš Váchu, jo? On hrál dřív ve Spartě, no tak nic. To je jeden bývalý fotbalista, jako, nebo bývalý, on teďka hraje za Bčko Sparty, jo? Dřív hrál za Ačko Sparty a on právě, jak šel na ten zápas, on tam byl taky na tom zápase těch TikTokerů, ne? Mm-hmm. A šel tam, že, a on právě říkal někde na TikToku, že víš, jak je Vojta Neymar, ne? Tak on si dal, že Vašoun Veraty 6. tak nic. Ja sa priznám, mne písal kamarát, lebo som sa včera zaľúbil do jednej čajky a mi napísal, že on poslal mi hlasovku, že neuverí, že 10 minút potom, čo si od nás odišiel, že ona tam prišla s kamarátkou. Tak ja som tam bol taký smutný a teraz... Jako teď ti to napsal, jo? Jo, vieš, a hovorím, že kde ju teraz stretnem, keď mi 20 rokov utekala, nie? A kamarát píše, podľa mňa si včera dopadol jak Manchester City. 10 minút ti stačilo vydržať a na konci to aj tak dojebal. A odpoveď na otázku, kedy budeš mať ďalšiu príležitosť, je tiež rovnaká ako pre City. Najskôr o rok. Sledím. Takže sa zarobil do čajky a nevyšlo to. Nevadí. Kámo. Takže ty pičo. Komentář Stejner Jakub. City hrálo se speciálními prášky, aby se nepolikali tolika fanoušků. Bohužel fungovaly jen 90 minut. Víš, jako cením kreativitu. Já taky mega. Speciální prášky a fanoušky velká věc. Mně se líbí, když někdo takhle přijde s něčím novým. S něčím novým právě. Jo, víš, s něčím novým, no. S něčím novým, to je najviac, lebo samozrejme tie normy to milé, také to sú dobré veci, to sú také tie naše, ale proste už keď to je vždycky, tak je to také, že už nezasmieš sa, lebo to už očakávaš. Ale keď niekto vyťaží špeciálne prášky proti fanúšikom, tak to je úplne ideálne, lebo proste to si ty, jak s tými fanúšikmi srandy a tak, tak je to niečo geniálne. Jo. Kokos. No, potom tady, Rodrigo se stavil s otcem, že dá hat-trick. Ale zkušeně přenechal penaltu Benzemovi, aby to nedal. Jediný, kdo to může dát, je Diaz. To jsem tam doplňal už já s tím Diazem. Jo, může za to Sané, protože hrá za Manchester City. Klasika. Jo. Protože nepřišel Ronaldo a City prostě nemá v DNA vyhrát Ligu mistrů. Tam zlyhali. No, ale to bude stále. Kámo. Guardiola je Španěl, takže chtěl španělský finále, ale Klopp to posral. Ty pičo. Tak to je geniálne. Jest, tak to je výborný, ty vole. Prostě jenom prochycením. Velká věc. Jo, hele, máme tady Dana. Od Dana tady máme. Ale... Dan to rozhod a od Dana je to jasný, on píše, Pogba měl přijít už v zimě. Ach jo, ty vole Dáňa, ty vole. Já s tím souhlasím. Jo, Jirka Karel to taky jako, ten souhlasí s mým názorem, že rozhodla nejlepší stoperská dvojice Vajcháno Nacho. Teda Vajcháno. Vajcho Nacho, to je velká věc. To je velká věc. Kam vem si, že vypadneš v lize mistrů a hraje proti tobě stoperská dvojice Vajcho Nacho. Sice vím, že ne od začátku, ale tam. Je to vtipné. Jasně. Jak by řekl agent Jaitureho, Prokliho a Fischišova. Ty vole, Dan tady píše. Pepek ví, že by ve finále neporazil Kloppa, tak se radši prohrál, aby se soustředil na Premier League. Je to pravda, no. Podle mě to bylo kvůli Načovi, nejlepší hráč na hřišti. Souhlasím. Je tak.
Ukázal, že je lepší stoper ako Diaz. Je to tak. Donnarumma by to penaltu měl. Jo, tak on si to cvičil na Eure, kde bol najlepší brankár na svete. Ne, asi. Guardiola si řekl, ty vole, přece neporuším svoje DNA, tak to radši si poseru. Bože. Jo, důvod, proč nevyhrál si ty, Ake nehrál na wingbackovi. Jo, a úplně na závěr, proč vyhrál Real, tak Rodrigo se poradil s Vojtou Neymarem. Na Brazilci, no. A ještě mělo by tady být něco jako ve zprávách, prej. Nevím, kde přesně. To by zase nějaká básnička, to by ten chlapec, co píše básničky. Jo, tady píše Matěj, ale první jeho. Oni to možná píšou tobě, tak proto. Matěj Svobodník. Inspirace pro mou báseň jsem tentokrát vzal z básně Karla Hinka Máchy Máj. Cením ten úvod, jak napíše vždycky ten chlap prostě. Že odkiaľ pobral. Ten úvod je geniálny. Cením, ty vole. Matěj Svobodník, máš 16 followerů. Arsenal fan, ty píčo. Dejte mu každopádně podporu, máš 16 followerů. Začínáme báseň. Byl pozdní večer, 4. máj. Večerní máj, nebyl ropičas. Guardiolovi zněl ve hlavě hlas, či má Kevin na left-backovi hrát. Karlovi šeptal Jaja Touré, říkal, uvedl jsem na ně kletbu. Vítězství je tvé. Karlo říkal, jak je to možné? Zaviňovat vypadnutí v lize mistrů mě naučil Sané. Říká Jaja Touré. A tak Karlo bez jediné vrásky vyhrál postup díky Tourého lásky. Kámo, ty básničky jsou dokonalé, kámo. Kakos, ty vole, Matěj Svobodník, velká paráda. Kámo, vždycky ty básničky tak zajebí prostě. Poezia. Matěj Svobodník, ty vole. No, velký pán. Inak vieš o tom, že ty si sa stavil s Marťasom? No. Ale bol to s Marťasom o nejakú básničku, že v úvode musí ten druhý o tom druhom napísať, nie? To bolo s Marťasom? No. A o čo si sa stalo? O titul alebo o Ligu majstrov? Asi o titul. Ty piče, já nevím. Já si myslím, že to bylo o titul, protože o Ligu mistrů bych se nevsadil. Já jsem právě říkal, že Liverpool vyhraje tu Ligu mistrů. Já myslím, že to bylo o titul. A já si to už nepamatuju upřímně, no, tak vůbec nevím. Nemám to napsané. Já mám napsanou tu sázku s Lubom. S Chelsea. Jo, s Lubem z Chelsea, no. Hej. Ale tam si sa niečo s tým Marťasom, že potom v ďalšom podcaste ten jeden zarepuje, povie básničku o tom druhom. Aha. No, je to možný. Je to možné. Ale kokos, to ja, i když prohraju, tak to možná zandám, mě ty básničky baví. Jo, básničky sú super. Môže napísať Matějovi, on niečo napíše. Ne, asi. Vezmu jeho básničky, ty vole. Kámo, keď reálne Liverpool... Ty naše, kámo, hele, ešte jenom jedna vec, trošku mimo, jo. Hele, co vůbec ty naše sestřihy na TikTok? Ty to nestriháš, ne, tam teďka? Ne, nestrihám. Já. A co kdyby jsme našli někoho, kdo by nám sestřihával ty věci na ten TikTok? Můžeme. Já jsem jich zostrihával a všetko, ale vravím, jak jsou aktuálně, fakt, mně se nedá, nevážně. Já teď skončím podcast a idem riešiť svoju škole veci a já na svůj TikTok dám 2-3 TikToky maximálně a vůbec nejdem bombí, lebo já jsem úplně, že vyťažený od rána do večera aktuálně. Yes. Takže keď někdo chce, kľudne může. Budeme rádi. Ale napište nám, pokud byste nám chtěli stříhat TikToky, prostě vystřihávat z těchto podcastů nějaký krátký věci na TikTok z hlasu lidu a tak dále. Prostě nějaký jízdy. Také 40 sekundové a takéto věci. No, něco jako takového, no. A máme tady úplně poslední rubriku celého dne. Jakou? Velka. Máme tady rubriku Velko. Velko. Můžu pustit ty hlasovky? Všetky? Co? Tak ta prvá byla taká dobrá. Že tak, a že kámo, všetky? Tam jich bylo víc, a počkej, jo. No, ta prvá byla taká, že celkom asi dobrá. Já nevím, bylo. Tak ta počkej, srdíčko, první, ta za srdíčko byla taká... Kuchu, já jsem tě počul, ty jsi včera pil s děkanom na jarmoku a já jsem rozjebaný teraz. Ale kámo, já jsem hrozně rozjebaný. Čo ti jebe? Zajtra. Dnes určite nie, fakt, lebo asi počuješ na hlase, že jednoducho nie.
Nie. Asi. Asi počíš. Já na to odepsal, co kecáš, já včera určitě nepil, ale ty jsi totálně v hovnech, tohle je skvělý. Ale jak bylo, že počkej. Asi počuješ na hlase. No. Asi. Jo. A ty jsi poslal další, počkej. Ale víš, čo je úplně popičí zpráva? Kámo, Fabrizio Romano dával, že Ronaldo ostává. Čo ti jebe, on úplně ostává. Úplně ostává. Kámo, ten dronček. Ty píčo, úplně. CR7, Viva. Fes král je to. Já ho milujem, kurva. Nevadí. Nevadí. Je špica. Normálně vždycky na špičkách, koľko on vyskočí. Čo ti jebe? 3,5 metra. Kokot, aj zoomu presi. Kámo, aj zoomu preskočí. Piči, čo tam mačku naháňa. Kámo, ale pil si. Mne to písali ľudí, že ma aj mi skrínovali, že ty sa učíš, kámo, a on pije s dekanom na jarmoku. Čo ti jebe na jarmoku? Čo ti jebe? Tak to si hrozný král. Kámo, to je geniální. Počkej, já tady tu jedna se mi neuložila. Počkej, já si to musím přeposlat. Kámo, já na to odepsal jenom, ty jsi totálně v hovnech. A velko posílá dál, jo. Ale kámo, ještě ty, jak se volá? S děkanom. Hej, s ním si pil. Čo ti jebe, ty vole. Jak se to volá ta pesnička? Mě la familia grande. Jak se volá ta pesnička s děkanom? Děkan, kde zpěvá. La fam... Nie, nejaká familia proste. Niečo o dedovi tam spieva. To je fest tlak. Kurva, to je hrozný tlak. Tlak, jak Milna na loptu. By the way, ta písnička o dedovi, jak tam zpívá La Familia, tak ta písnička o dedovi se jmenuje Děda. Jo, já jsem na to potom přišel, no. Takže, a my, počkej, ještě myslím poslední tady je někde, počkej, kde jsi to tady ještě? Počkej, co je tohle? Nevím, co je tohle. Já musím ještě raz poslat, já jsem mi to už posílal, ale neposlal mi to, chápeš? Ale... Normálne, kámo, ideš na festival, Katka Knechtová tam síce nespieva, ale nevadí, ale ideš na festival, kámo, a pošlem ti, aká ide búrka, čo ti jebe, normálne čierno, daj si Juventusu, čo ti jebe. Kámo, ja som težce chcíval, ty si to zadával úplne hlášky. Tak som natáčil, vole, oblohu, to ukazovať nepotřebu, ale poslední ešte, jo. Posledné je show jak Adis, ja som to počúval. Jo, a ja úplne se, ja, že úplne tak chcípam na celú dobu, že ja, co som na to odepsal, tak ja, kámo, ja ti slyším, tak radši zůstaň doma a nikam nechod. Vždyť seš úplne v hovnech, takhle nikam nemůžeš. A ja, počkej, tak posílam, jo. Poslední hlasovka, velko. Kámo, ja som úplne, vieš, akom v tlaku. Ja normálne teraz tam nabehnem, kámo, a ver tomu, že bude dobré. Čo ti je v jakých hovnách? Nie, čo si? Čo ti mám super náladu? Normálne, ja teraz robím lepšiu show, jak tento. Adis. Tak dobre, ako Adis robím určite lepšiu show. To som dal pičovský príklad, ale minimálne sa show vyrovnám kontrafaktu. Úplne žiari. No aj pozrieš na mňa, povieš si do piči, zlatá hviezda. Strašne niečo. Čo píči zlatá hviezda. Prej, co ta show? Minimálne sa vyrovnám kontrafaktu. Minimálne. No, ty vole. Aj bože. To bola jízda. Bola to jazda. No. Je to tak. Takže... Ale vieš čo, ja fakt inak nepijem, keď idem na diskotéky alebo na akcie. Akože vypijem si, uh-huh. Ale kámo, pijem 3 podleca. Uh-huh. Že proste ja som taký, uh-huh. Že trošku... Ale kámo, ja na diskotéke vôbec nie som opitý, lebo ja sa zabávam fakt triezvy, ja tancujem triezvy, hej, alebo fakt len s tromi, štyrmi, že vôbec nie som nikdy na diskotéke, kámo, rozbitý. Že mňa keď srkeš na diske, ja som fakt akože príčetný, normálny, ani už potom nepijem málo kedy, lebo sem tam niečo, keď s nejakou čajkou alebo tak, ale aj to nejako ofejkujem vždycky, ale fakt nepijem. Ale teraz, to bolo po dlhej dobe, fakt po x rokoch, že som sa proste fakt akože rozbil na tieto a ja som o tom nezastaviteľný a proste. Jo. Nemôžem. Ako nie, že nemôžem, ale nie, že robím blbosti. Vy ste to aj v tom podcaste na Čutolku rozoberali, pamätám, že som to počúval, lebo si vás púšťam. A tam si to presne rozoberali niečo, že pil, nepil a že keď pije, že keď to neospravedlňuje a tak.
A ja zase nie som taký, že agresívny, lebo ja som v živote nemal s nikým konflikt, že nie, že robím hovna, že proste blbosti, ale ja som proste nezastaviteľný. Ja proste sa budem rozbíjať v meste, tancovať, pičo mi nerobí, vieš, akože fakt som nezastaviteľný. Ja som fakt nezastaviteľný, ale nie som taký, že vulgárny, akože nadávam, ale nie som taký, že vulgárny, agresívny, vyrýpovať, alebo nejaké takéto veci, ale ja som proste, no, proste nezastaviteľný, proste, vieš, proste mňa vypustíš a ja idem a proste, to je hrozné. Niečo. Ach jo, cením. Tak kámo, to mě fakt pobavilo. To, ja som hrozně, ja som tady úplně v píči, kámo, ja som úplně chcípal, že jak jsi mi posílal tyhle sovky. Kámo, ja som sa teď slyšel znova. Jo, ja som to už nie je také, ale keď ja som sa tým spúšťal ráno, hovorím si, ty píču, hovorím si, ok, tak tohle to je jazda, ale pravím, že ja som aj na byte úplne bol, iba ja som tam sekl iba vtedy s kamošom dovtedy, my sa až mali vonku viacerý stretnúť a proste, my sme tam boli dvaja proste, ale ja som bol úplne, ja úplne nezastaviteľný, tance, všetko, smiechoty, hlášky, úplne, to bolo fakt hrozné niečo. A inak cením koncert DMS, je to, neviem, či si bol alebo nebol. Ne, nebyl jsem nikdy na jejich koncertě. Odporučám jíst, to stojí za těch podrbaných. A pro mě je to složitý, vole, já teďka, vole, prostě já jsem od Silvestra jsem nepil tvrdý, že jo? Jenom jako, že tam si třeba Desperado, víš co? Tam by si si aj, tam by si aj triezvy zabavil. Lebo to je tak pohorký, ta atmosféra tých ľudí. Kámo, to je fakt smrť. Ak ste neboli, určite choďte. Kámo, aj vedľa mňa, oni urobili akože merch, predávajú helmy, kámo. DMS-ko. Piči, normálne baňické, banické, ako helmy, také tie žlté, vieš, čo nosia tí robotníci na stavbách. Hustý. A tam majú napísané DMS, ty normálne piči. V tom ľudia chodia na koncerty, že kvôli bezpečnosti. Tak to je skvelé. A kámo, tam tí ľudia chodili v tých helmách, piči, všetci tam skáč, fakt to je sekta ľudí. Tí fanúčkovia DMS, to je sekta. To je, no, to keď tá atmosféra, keď tak zničí, plus oni dvaja sú geniálni, plus ešte Laco, takže traja, oni sú geniálni. Pesničky majú také, že proste, vieš, niekto má také pesničky, že má nejaké rozbíjačky, ale potom aj také normálne, že sa spíja. Vieš, taký, že iba nejaký taký, hej, sa spieva alebo niečo. Ale oni majú strašne na tých rozbíjacích pesničiek. Do toho tí ľudia úplne osprosteli. Akože osprosteli, myslím, v dobrom slova zmysle, že fakt sa idú zabávať. Do toho tie helmy, tí ľudia, vlastne teda show, tie pesničky. Kámo, kde bych videl ľudí v helmách, tak tiež sa chcípam. Kámo, vlastne tam boli aj ľudia v helmách. Normálne, seriálne, mají ľudia žlté helmy na hlave a skákali, mošpity. Kámo, úplne si říkám, jak je to napadlo, ne? Hej, poďme udiať nejakú píčovinu. Hej, dúbu bohu, stýl by lidi chodili v helmách na tom. No, oni zrovna sa byli helmy. Úplne najebaný niekde, víš, to vymysleli ráno určite. Geniálne, fakt. To pro neho spajčený. Keď budeš mať niekde v Prahe, fakt, určite sú, určite treba ísť. Kúka sa tú helmu si 100% kúpil. Jo, kámo, chod tam tej helme, vieš, úplne za kráľa. Ale fakt, tí ľudia tam chodia v tých helmách, že to nie je iba pár, ale proste bolo veľa tých ľudí. A ja som taký, že prečo majú helmy, ne? Ja neviem. A potom vidím, že DMS, zaujím si, čo ti jebe, vieš. Kámo, tak tú helmu bych si 100% kúpil, kdyby to šlo na tom koncerte. Jo, to je vlastne šialené. To je skvělý, ty vole. To je skvělé, fakt, to je úplne geniálny. Kámo, příště začnu prodávat brusle, vole. Že ty brusle na koncertu, ty pičo. Ale fakt, ty ľudia v tých helmách, no to bolo super. Takže tak. Kámo, čluny by mohli prodávat, to by byla prdel. Prečo čluny? Tak pičo člun, víš, že by tam, a také vždycky by tam někoho vyzvedli na tom a opět, hej. A tak, chápem, že ty ľudia by ho vyzvedli, vieš, a on by akože pádloval po tých ľuďoch, vieš, a ty ľudia by ho posúvali. No jasný, on by tam pádloval, že jo. A kámo, opět třeba 10 člunů by bylo víc, co by závodili také. Ty pičo, kdyby během koncertu udělali závod na člunek, ty pičo. To je boustý. Víš, že třeba 3 čluny vedle sebe, že vlevo, uprostřed a vpravo. A ty ľudia by si museli jasně posouvat, vieš. No jasný, a dali by závod, že kdo vyhraje, jaká část publika. Pipičov borby. A že byš ten člně s tou helmou ještě, víš. Jo, a ten, co by byl na šnu, by musel mít helmu. No, ty pičo. To je dobrý nápad. Inšpirácia. Ne, asi. Budem inspirovat DMS. Inak, ak ste ešte neboli, tak ja som znova obnovil Reddit svoj a chcem tam dávať práve tieto joky z fotbal netradične, aby sme si to mohli takto nejako sem tam prechádzať. Čiže ja aj hodím link do popisku a môžete si tam zase dávať tie joky a takéto veci. Len to opäť rozbieham. Mimochodom, Enzo Fernández stojí 25 miliónov, lebo je Argentínčan. Keď sa volá Enzo Fernandinho, tak stojí 50, lebo je Brazílčan. A keď sa volá Ethan Fowler, tak stojí 100, lebo je Angličan.
cením. Solánky pridáška takzvaná. Ne, asi. Ty vole, jo? Ty pičo, hej, Reddit bych si taky mohl udělat, to by byla prdel, ty vole. No, no. A přemýšlím, ale no, myslím, to asi pičovina, abychom to dělali tady na ten na Football Tradition, no. Tak ja som to aj písal tým ľuďom, aj teraz tak vlastne vravím, že ja, ako je to napríklad, že Reddit Vilko, ale môžeme to nejako premenovať, keď sa to dá, alebo proste hádza to iba tam na tie joky z Football Tradition, na tie, ktoré mám ja na svojom kanáli, že bolo by to asi fajn. Víš čo, Reddit je prdel, ty vole, no. Kámo, dal bych možná jednu... No, uvidíme. Já si možná udělám i svůj Reddit, no, anebo bychom to nějak spojili, že bychom reagovali. No, se domluvíme potom. Jo, domluvíme. Domluvíme. Protože ty vole, Reddit by mohla být prdela, abych ty piče taky možná dával na Reddit, no. Ale nevím, jestli by to, no, tam lidi psali hlavně asi fotbalový, nevím, jestli by to nebylo moc fotbalový úplně. No právě, proto bychom, že nějako bychom to, nevím, spojili, alebo... No, uvidíme. No, uvidíme. Máme všetko. Co se stane? Je to tak. Máme všechno, děkujeme. Cílo, 2,5 hodiny zase. Ty píčo, velká jízda, no. Ty tady vždycky jeden bomby, ty vole. No, to uteče rychle hrozně, že jo? Dneska by to totálně uteklo třeba. Jo, strašné, kámo, rychlouka. Dneska to byla rychlouka, jsem se trošku taky vynervovaný, lebo nestíhám, ale nevadí, jdeme na to. Nevadí, yes. No, jsem počul jdem, svoje zjevané hlasovky. Ahojte. čau. Tlak jak Milner na loptu. Kokos, může to sanej si požralej.